Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je, jak jistě víte, předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Před chvilkou mi Tomio volal s tím, že se asi o 8 až 10 minut zdrží, je na cestě, ale dostali se do nějaké zácpy, takže to budeme muset chvilku vydržet a vy to především budete muset vydržet, než přijede se mnou. Mám pro vás druhou zprávu a prosbu. Vzhledem k tomu, že, jak jsem už několikrát avizoval, nelze zapojit do toho nového mixážního pultu zatím ten telefon a přes ten mikrofon to je velice špatné a problematické, tak bych moc poprosil, zdali byste nevolali, ale psali SMSky, protože ty SMSky fungují normálně, já je přečtu a Tomio na ně bude odpovídat a budu ho znova poprosím o stručnost, aby těch otázek bylo zodpovězeno co nejvíce. Takže to bylo jenom tak na úvod. Teď bych se chtěl ještě zmínit, využívajíc tohoto času, o tom, že zítra tady bude opět Soňa Zikmundová přivítá Moniku Piloni, která bude hovořit o tom, co se děje v Itálii. Jak možná jistě víte, tam ta situace je podobná, jako je tady v České republice. Na Matea Salvini ho byly podány trestní oznámení, bude čelit soudu a tak dále. A na Facebooku probíhaly už takové archy, italštině bohužel, petiční, které podporovaly právě Matea Salviniho. Svobodné rádio se k ním připojilo. Ještě jednu takovou věc, musíme si uvědomit, teď reagují na několik mailů, které k nám do rádia došly, s tím, že Monika Piloni hovoří oproti našim ostatním hostům velice špatně. Musíme si uvědomit, že paní Piloni žije v Itálii a česky tam hovoří opravdu minimálně, takže mnohdy hledá správné české výrazy. Taky to prosím, promiňte. A jen ještě bych se chtěl zmínit o tom, že některé z těch zpráv na tom Facebooku nebo na tom YouTube, tak ty byly tak nechutné a sprosté, že jsme se rozhodli, že to budeme mazat, protože urážky a sprostoty, na to my si opravdu nehrajeme. Samozřejmě kritické ty připomínky to bereme. Já včera jsem se omlouval našemu posluchači, který mě žádal, abych nepoužíval slovo rusáci. Já jsem tak za celá léta navyklý, protože od 68. roku do 91. se mi nemohl nic cítit. Samozřejmě ten stav se teď změnil, protože Sovětský svaz, který jsem nemusel, tak ten už není. A v podstatě teďka Ruská federace se chová tak, jak se chová a mně se líbí, jak se chová, především Vladimír Putin. Takže jsem se hned opravil a místo toho slova jsem použil Rusové. Ale to víte, ono se říká, že zvyk je železná košile a když se bavíte s nějakým hostem, tak se tomu mnohdy tomuto navyklému oslovení ani nevyhnete. Já vím, že to je ošklivý a budu se snažit to neříkat. Tak to je ještě tato věc k tomu. Tak tady už máme další první dotazy, děkuji, budu je potom číst. A ještě řeknu v krátkosti, na co se budu Tomia ptát. V první řadě to bude na tu akci Ministerstva pravdy a lásky, Ministerstva vnitra a BISKY, ta akce Vulterin, která má před jarními eurovolbami maximálně zdiskreditovat a rozložit příznivce především a voliče SPD, aby jejich kandidáty do Evropského parlamentu nevolili. Já prosím a apeluji na všechny, kteří nás poslouchají,
říkejte všem svým známým, že ty akce, které jsou proti SPD a budou se zvyšovat, takže jsou účelově dělané, a to na žádost nejenom BISKY, ale i na žádost Evropské komise. A tato akce, podobná jako je u nás Vulterin, probíhá ve všech zemích, kde mají šanci dostat se do Evropského parlamentu europoslanci, kteří by chtěli ten Evropský parlament a vůbec Evropskou unii trošičku pozměnit. Jenom v krátkosti řeknu, jak by se to dalo dělat. Evropská komise je neomezeným nevoleným vládcem celé Evropské unie. Evropská unie má zhruba asi 520 milionů lidí. Říkám přibližně. Teď jich bude mít míň, protože Velká Británie odejde. Nicméně evropské komisaře nevolí obyvatelé nebo lidé z Evropské unie, ale oni se navolí sami sebe. A jak jsme slyšeli u Jiřího Kobzy, který je stálým členem Rady Evropy, Rada Evropy to jsou členské státy, které tam vysílají své stále zástupce, parlamenty, a právě z českého parlamentu tam byl vyslán Jiří Kobza. A ten jasně říkal, že nemá šanci evropským komisařem stát se nikdo, kdo nebude podporovat evropskou unijní politiku, tedy migraci, v podstatě vzdání se dobyvatelům naprosto jiné civilizace, a ti, kteří by tomu chtěli bránit, tak ti se do funkce evropského komisaře nedostanou. A právě tito poslanci těchto národních, národoveckých, vlasteneckých stran to chtějí změnit. A tak se nenechte, a už tady slyším Tomia, nenechte se oblbnout těmi bisáky a těmi zprávami a věřte lidem, kteří bojují celá léta za nás. Tak, Tomio, já tě vítám, ahoj. Ahoj. Takže já to takhle dám stranou jenom. Tak, Tomio tady dostal ještě trošku občerstvení. Takže ještě jednou vítám předsedu hnutí SPD Tomia Okamuru. Tomio, vítej u nás ve Svobodném rádiu opět po měsíci. Ano, dobrý večer tobě i posluchačům Svobodného rádia. Omlouvám za malé zpoždění, ale já vždycky, jak jedu sem k tomu Kladnu, vlastně z té Prahy, tak je to fakt jako těžký, že to mám za sebou všechny ten program. Tak... No hlavně, že jste dorazili bez problémů, jinak no, cesty už jsou prohrnutý, čistý. Na štěstí, to... no. Tady jsme to měli pěkný teda. Tak, super. V první řadě, Tomio, bych se chtěl bavit o záležitosti, kterou si popisoval na svém Facebooku. A to je o té akci před evropskými volbami, co nejvíce poškodit SPD, co nejvíce infiltrovat do SPD rozvračeče, tak, aby vaši kandidáti do eurovoleb měli co nejtěžší a nejvíce stížnou situaci. Takže, jak to vidíš, bo samozřejmě BISKY to popírá, ale já nevidím jedinou, neznám jedinou tajnou službu, která by řekla, ano, my to děláme, vždycky to popírají. Tak, oni to zaprvé nepopírají, on to popíral jenom mluvčí v den, kdy jsme teprve odesílali ten materiál. Ano. Takže to je potřeba zasadit do kontextu, a tyhle ty sluníčkářský média, protože lžou, jako když tisknou, tak oni neřeknou, že se toho mluvčího zeptali v den, kdy jsme to teprve posílali ten materiál, takže oni ho ani nemohli dostat. Aha. Takže to jenom vidíte na tomhletom konkrétním příkladu, jak neskutečným způsobem ty český, ty mainstreamový média lžou. Jo? Takže z logiky věci, když něco pošleme v ten den, a jo, tak asi těžko na to můžou reagovat. Na druhou stranu, my víme, že to prošetřovat budou, my ty informace máme. A druhá věc je ta, že my si prostě tyhle ty věci nemůžeme nechat pro sebe. Protože si obdržíme materiál, kde jsou prostě, je tam jasně černý na bílém napsáno, že prostě pracovníci BIS, podle mých informací 6 lidí BIS má na starosti v podstatě takzvané nepohodlné strany.
jo, a které oni sami označí za nějaké extremistické, to oni si to sami označí a sami vymyslí na základě nějakého zadání, tak v podstatě je potřeba ty věci pojmenovat, zeptat se veřejně, protože jak jinak dostat prostě pod tlak tyhle ty orgány, které spadají pod předsedu ČSSD pana Hamáčka, který to má na starosti, kterýmu nevěříme samozřejmě ani slovo, jo, takže v podstatě jedinou věcí, kterou my můžeme, je, že jsme to řekli na tiskové konferenci, že jsme zaslali ten materiál v kopii Bezpečnostní informační službě, Generální inspekci bezpečnostních sborů, zároveň také jsme informovali Bezpečnostní výbor pro bezpečnost ve sněmovně, tak co jiného máme dělat? Jako my nejsme vládní strana, my jsme opoziční strana a vidíme, co se děje v západní Evropě, kdy stejná v podstatě dehonestační kampaň probíhá i proti Matea Salviniho, prostě mého přítele a kolegu z frakce, tak prostě se snaží dokonce kriminalizovat za to, že odmítá nezákonné migranty do Itálie. Vždyť to, já myslím, že to posluchači ví, co se tam teďka děje, dokonce státní zástupce skutečně k překvapení nás všech tlačí na to, aby prostě Matteo Salvini byl odsouzen za to, že dělá politiku, která je v souladu s programem politické strany. Nejenom to, ale i ústavou Itálie. Ano, ano. To znamená, oni mu vlastně chtějí nikým nevolení soudci a státní zástupci. Mu chtějí znemožnit realizovat politický program, za který je zvolen třetinou občanů Itálie. Ano. No kam se to dostáváme? Co to je za fašismus v podstatě? Přesně tak, ale to není jako jenom u Matteo Salviniho. Ta země četl, snad patří občanům, že jo? Jo, to je prostě. Já jsem to mi nedávno četl, že něco k něčemu podobnému čelí i Geert Wilders ve Holandsku nebo v Nizozemsku a Marine Le Pen. Konkrétně Geert Wilders teď dostal velkou ťavku, protože jeho nejbližší spolupracovník mu konvertoval k islámu. No. Takže to aspoň vidíme, ta infiltrace, jak fungovala. A čekalo se právě před dobou před těma eurovolbami, aby tu stranu jeho, já nevím, jak se to jmenuje, Svoboda. Holandská strana pro svobodu. Takže, aby ji poškodili. U Marine Le Pen to též, kteří si házejí na triko, že ona stojí za těmi mrtvými za protestech žlutých vest, i když to není pravda. Že? No tak slyšeli jste tady pana Hamáčka, to, že jo, a další tady i česká média, taková ta mainstreamová takzvaně, to jsou ty sluníčkářský novináři včera s Českou televizí a Českým rozhlasem Plus, tak, že oni říkají, podívejte se na Seznam zprávy a všechno, co oni tam říkají novináři, že vlastně za ty, že my vlastně strašíme jako SPD a my snad tady můžeme za nějaké hrozby. Teď my pouze, oni si úplně pletou příčinu s následkem a já myslím, že lidi jsou ale chytrý na to, že to přeci vidí. Přeci my naopak říkáme konkrétně, co se děje v Evropě. Co způsobili tyhleti politici, tyhleti prounijní, multikulturní, jako jsou ČSSD, značná část hnutí, ano, že jo, poslanců a tak dále a ty ostatní stranách ani nemluvě. A v podstatě je tady příčina to, že oni vlastně dělají tuto politiku. A následkem teprve, na který my upozorňujeme, jsou tyhle ty prostě ta kriminalita a tyhle ty sociální nepokoje, které jsou potom v těch evropských zemích. A my to tady nechceme jako SPD. My říkáme, helejte, neřešme to, až když to tady bude. To neřešme to prostě, to, že jo, až prostě se tady ta povodeň přivalí. Nebagatelizujme to, že když máme tady odsouzeného prostě islámského teroristu, vždyť tento týden probíhá zrovna soud s tím Egypťanem v Brně, který jasně říkal, že chce vraždit ve jménu islámského státu. Jsou tady celá řada dalších podobných případů. A oni to vždycky zametají pod koberec, říkají, to jsou jednotlivé případy. No tak jaké je teda ta hranice těch jednotlivých případů? Ale to není všechno, Tomio. Teď bych se chtěl zeptat, jestli o tom ví vůbec. Česká republika přijala 6 000, a to bylo na oficiálních, 6 000 muslimů, kteří byli vypovězeni z Německa. Mě by zajímalo, jestli vůbec za prvé politici, třeba ministr vnitra, ví, kde jsou tito lidé, jestli to ví policie, anebo jestli to ví politici ve sněmovně. Víte vy ve sněmovně, kde ty lidi jsou? Ne. My to nevíme, protože to vláda tají. Andrej Babiš to bagatelizuje, tváří se jako by nic, ale vychází vstříc Evropské unii, protože má dotace. Ministr Hamáček s tím souhlasí, pochopitelně, že to ČSSD, ale já to vidím i ve svém okolí. Já bydlím v Libni a my tam máme kousek od mého bydliště, hotel Mazánka se jmenuje. Je to 3 hvězdičková ubytovna. A tam už 3 roky, skutečně k mému překvapení, i v okolí mého bydliště, jako kde tam bydlím bytě,
normálně v hábitech chodí muslimské rodiny. Normálně vousatý, normálně hábity až dolů, zahalený ženský s dětma. Nevím, kde se tam vzali, ale chodí normálně tam a jsou ubytovaní v tom hotelu Mazanka, včetně různých Indů, Pákistánců a takhle podobně. Prostě vizuálně podobně působících lidí. A ty muslimský celý rodiny se nám tam prochází kolem našich bytových domů. Ale zcela evidentní, že jsou to prostě migranti v rámci té migrační vlny a nikdo tady neřeší. Já prostě, do práce nechodí. A prostě ministr Hamáček o tom odmítá mluvit a ty informace, co mám, mám přesně takový, co máš ty, že jsou to ti právě z Německa, ti vyhoštění migranti, kteří ovšem dostávají nějaké podpory z Německa. A z toho si prostě platí tady ty hotely a podobně, ale proč tady jsou ty lidi, jak dlouho tady budou, prostě já to považuji za absolutní skandál a je to za mnoho a mnoho, je to jeden z mnoha a mnoha důvodů, proč prostě SPD chceme být ve vládě, aby jsme prostě tyto informace měli, abychom jasně mohli dát pokyny ministerstvu, na ministerstvu vnitra, aby se takové věci tady neděli. Ono, já vím, že ten institut interpelací je v podstatě na pro kočku. Protože si z toho politici, vládní politici dělají legraci. Nicméně se zeptám, nestálo by za to interpelovat písemně, protože když interpeluješ... Já to dělám písemně, já podávám vesměs písemný. Protože ty nemůže hodit, jo, do toho... Já dávám vesměs jenom písemně. Písemně. Takže interpelaci, aby jasně národu řekla vláda, kde je těch 6 000 migrantů. Protože jsem dneska jenom turtový informaci četl na jednom mainstreamu, že všech 20 migrantů nebo 18, kteří tady máme, nás nemůžou ohrozit. Je to, lež. Je to absolutní lež, protože naposledy minulý týden, a já jsem to zveřejnil na svém Facebooku, dokonce se vymlouvali i piráti potom ve sněmovně na mikrofon pan Bartoš, dokonce i pražský primátor Žip se k tomu vyjádřil a vymlouval se. Že prej je to nějaký tam zasmluvněný, nebo nevím, co tam přesně říkal, takovýho něco říkal. A odsouhlasili, jak víte, minulý týden pražské zastupitelstvo. 5,1 milionu korun dalších politické neziskovce, které se jmenuje Integrační centrum a je to, která už několik let tady integruje migranty. A představte si, že plat šéfa té neziskovky je 80 000 korun měsíčně. Já to píšu na Facebooku, jo. Jeho zástupce je tuším 67 000 korun měsíčně a učitel arabštiny tam má 40 000 korun měsíčně. A teď si vemte, že jenom na platy bylo vydáno v loni 15 milionů korun. Jenom na platy, co platí vlastně pražský magistrát. A teďka tahle ta koalice pirátů, potom strany Praha sobě, kterou vede poslanec KDU ČSL, pan Čižinský, a potom v koalici ještě třetí strana, to je Kalousková, Schwarzenbergová, TOP 09. Tak tato trojkoalice, Piráti, KDU ČSL v podstatě, ano, v podstatě. A TOP 09 odsouhlasila naposledy minulý týden na pražském zastupitelstvu, na pražském magistrátu, odsouhlasili 5,1 milionu korun pro integraci dalších migrantů do Prahy. Takže jakých 20, není to pravda. A v tom projektu samotném je napsáno, že těch 5,1 milionů je na integraci 380 migrantů. Je tam přímo napsáno a mají udělat za tyto peníze 750 úkonů ta nezisková firma. A představte si, co jsou ty jejich úkony. Je to přímo v tom projektu napsáno. Oni například pořádají turecký večer. Jo, a takové to akce. No, já se tomu musím smát, přitom je to jako pláči, jo. Ano je. Ale vemte si, to je už tak jako... Situace je jako tristní, jo. Na co se tady vydávají peníze, takže žádných 22 nebo 18, je naposledy minulý týden pražský magistrát, vedení pražského magistrátu trojkoalice, odsouhlasila další 5,1 milionů na integraci dalších 380 migrantů, převážně z arabských zemí, protože jenom na učitel arabštiny je tam 40 000 korun měsíčně, když si to vyhledit na internetu, když to je normálně oficiální hlasování pražského magistrátu, teď nevím, jestli to bylo na radě nebo na zastupitelstvu. Proběhlo to, my jsme to odhalili v médiích, jako jo, včera, já jsem o tom mluvil ve sněmovně v pátek, takže samozřejmě Ivan Bartoš z toho přesta Pirátu nevydržel, musel to jí potvrdit, tu informaci, ale vymlouval se na mikrofon ve sněmovně, že prostě to něco tam jako říkal, že je to snad super hrubá mza tam říkal, no tak já myslím, že úplně nejsi super hrubá nebo hrubá, v každém případě my nechceme žádný takovýhle peníze, my to chceme, aby se přidali důchody důchodcům.
důchodcům, aby se třeba lépe tady vybavili z rozpočtu Prahy prostě domovy důchodců, které spadají pod Prahu, školy, které spadají pod Prahu, aby se třeba zlevnila veřejná doprava a tak dále a tak dále. Takže jako tyhle ty lži, že tady je 20 migrantů, prosím vás, už to tak to nikdo už neopakuje. To jsou lži na lež, prostě ty jsou tak prolhaný ty novináři. Teď samo hlasování je tady důkaz naposledy z minulého týdne, jak to je ve skutečnosti. Teď je to přece ale úplně jinak a my na to upozorňujeme. Už říkám, na oficiálních mainstreamových médiích bylo uvedeno, že nám se Němci vrátili, kteří šli přes nás, 6 000. Takže a to z těch, kteří tady jsou, aniž by o tom někdo věděl, no tak to je daleko víc. Je to strašný, já vám řeknu, že to strašný, proto já znova říkám, blíží se nám v květnu volby do Evropského parlamentu, jsou to klíčové volby, bude snaha rozvrátit nás vlastenecké strany, bude snaha nás dehonestovat, rozvracet, vytvářet umělé kauzy. Naposledy dneska se snaží zastáhle ti sluníčkáři a podobně po Facebooku rozšířit fámu, naposledy dneska, že prý Okamura vlastní restauraci, ve které se prodávalo zkažené polské hovězí maso pod názvem argentinského hovězí. Tak vážení přátelé, tady vám, a má to být ta restaurace Hero na Praze 6. Vážení přátelé, já jsem podíl v této restauraci 10% prodal v dubnu 2017. Jsou to 2 roky zpátky. Jo, a od té doby už ta restaurace byla prodána úplně komu jinému dokonce. To znamená, já vůbec nemám 2 roky společného a společníkem té restauraci jsem byl asi 0,5 roku. To znamená, 2 roky nemám s touto restaurací vůbec nic společného. A zase tady se uměle, dneska mi volali z deníku Blesku, Blesk, už mě chtěli pomluvit, že prý mé restaurace něco prodávala. Když zjistili, že 2 roky s tím nemám vůbec nic společného, tak se teda omluvil ten redaktor, že tady mají špatnou informaci, ale že prej jim to posílají do redakce právě tyhle ty pomlouvači a různí tyhle ti, co jsou proti nám, aby mě pomluvili a dehonestovali. Takže já vám řeknu, ta špína, co se na mě valí a na SPD, ty lži těchhletěch stran, jako těch fanoušků jiných stran a dalších jako lidí. Je to neskutečný a jediný, co já můžu dělat a to jsem vás chtěl poprosit, držme spolu opravdu. Přesně tak. Bude nás snaha rozvrátit, pomluvit, dehonestovat, prosím, nevěřte tomu vůbec, těm pomluvám. Sledujte znova, jak jsem vždycky říkal, před minulými sněmovními volbami ta situace bude eskalovat, protože před evropskými volbami všude se to děje i vůči Marine Le Pen, vůči Hertovi Wildersovi, vůči Mateu Salvinovi, vůči rakouským Svobodným, kteří jsou ve vládě, to jsou taky součlenové naší frakce Hans Christian Strache. Je tam obrovská masáž, začíná lež, lži, který se nás snaží dehonestovat. Ale takže já jsem rád, že máme prostor aspoň na té televizi Barrandov. Mimochodem, teď tedy nechci odrazovat posluchače, ale teď od 20.15 je tam půl hodiny, jsem zase v pořadu teďka s Mirkem Soukupem, kde mi dal prostor vysvětlit právě různé ty věci a la Luboš Volný a tak dále z minulého týdne. Dostaneme taky. Přesně, takže jsem rád, že aspoň jedna televize, kde si můžu prostě, kde můžeme říct naše názory, protože cenzura České televize je neuvěřitelná. Prostě Václav Moravec už mě 4 roky nepozval do svého pořadu, aby prostě to, že voliči SPD a občani neslyšeli názory Okamury. Přitom ho naši voliči platí koncesionářskými poplatky. No tak pak není divu, že náš volič chce koncesionářské poplatky zrušit, když tam vlastně neslyší za ty své peníze názory strany, kterou volil, že jo? Tak to je přeci logické, že jo? Ale tam není jenom to, tam se lže všeobecně, protože se tam překrucují dějiny a všechno možný, ale... No, ještě musím dodat, omlouvám se. Ano. 2015-2020, ale bylo to přetočeno před chvílí, takže pochopitelně nemůže být najednou teďka ve svobodném rádiu, kde jsem přímém přenosu, ale ta televize Barrandov, ona byla upoutávka na našem Facebooku dneska a lidi tam psali, není to překlep, jak můžete být najednou na Barrandově a na svobodném rádiu a tady zde ve svobodném rádiu jsem naživo a Barrandov byl před chvílí přetočen, takže jenom jsem to chtěl uvést na malou napravu. Já bych se teďka vrátil nejdříve k tomu Lubomíru Volnému. Já bych si ho sem taky rád pozval, až budu mít volný termín. Ale bavil jsem se o tom v pondělí s Jiřím Kobzou, který tam byl. Já jsem taky byl. Ty jsi tam byl taky, to je jasné. Ano, přímo v tom sálu jsem byl, ano. A no tak ty jsi tam taky při tom... Já jsem dokonce i řídil, no, přesně. Takže já jsem slyšel všechno ze zhora, úplně krásně, kdo si začal. Přesně, jo, o tom chceš právě asi hovořit. O tom chci hovořit. Celý mainstream řval na poslance vašeho Lubomíra Volného, ale musím podotknout. Všechny, většina, a nejenom voličů SPD a příznivců SPD, ale lidí, kteří jsou vlastenecky zaměření a volili jiné strany třeba,
tak dávali zapravdu právě Lubomíru Volnému. A on prý podle mainstreamu lákal nebo tahal poslance Birkeho a že si to tam vyřídí a ono to tak vůbec nebylo. Tak vysvětli ještě ty jako předsedající té schůze, no, jak to bylo. To já jsem tomu přímo předsedal, takže no. Já jsem to slyšel opravdu z nejlepšího místa, kdo, kde a z jaké části sálu. No tak můžete si to dohledat i ve stenozáznamu dokonce z poslanecké sněmovny, třeba v oficiálním zápise, který je i na internetu. A ke konfrontaci vyzýval poslanec Birke z ČSSD. Je to starosta Náchoda, Jan Birke, poslanec ČSSD. Ten vyzýval, říkal hajzle, ksindle, omlouvám za ty slova. No ale musíš interpretovat to, co řekl. No, řekl to ten Birke z ČSSD a vyzýval ho ke konfrontaci. A slyšeli jsme to v sále a slyšelo to víc poslanců samozřejmě. Dokonce i Václav Klaus Mačí šel pak na mikrofon, řekl, ale já se tady musím dostat trošku pana Luboše Volného SPD, protože to, co vy jste tady z loučku ČSSD říkali a řekl přímo ksindle hajzle, se na ně volali, no tak na hrubý pytel hrubá záplata. Takže ty, tady vidíte, jak ta česká televize, ty Seznam zprávy, všechno jak neuvěřitelně jsou prolhaný. Znova se k tomu musím vrátit. Protože oni neřeknou, že ten poslanec Birke byl sprostej a on vyzýval ke konfrontaci. A začal to. Ano, a Luboš Volný, přestože já jako nesouhlasím s jeho agresivním slovníkem, to tady říkám na rovinu, já bych prostě nevyzýval nikoho jít ven, ale já bych se na ně vykašel, na ty ČSSD, já jsem pak vystoupil s projevem a úplně jsem naopak, jako já jsem řekl, že na takhle nízkou úroveň diskuze se vůbec nebudu snižovat a hovořil jsem pak k tématu. Tak on vlastně reagoval na to a řekl, tak jestli chcete takhle na této úrovni diskutovat, tak pojďte si to vyříkat ven. Ale neřekl, nebo pojďte to říct si to ven, ale neřekl fyzicky, přesně nemluvil tak, vůbec o fyzickém násilí, to byla zase lež médií, když si to dohledejte, vůbec tam nebylo ani slovo, že ručně ven, nebo něco, to i dnes zalahalo, server i dnes zalahal, dali to schválně do úvozovky, jako ručně ven, nebo fyzicky ven, aby to nebylo žalovatelný, takže ten i dnes, to je takový povl, to je prostě neuvěřitelný, tak jsou to Babišovy média, je prolhaný neuvěřitelně, ale v podstatě všichni zamlčeli, že celý to vyprovokoval Birke z ČSSD a ten Hlouček a taky pan Bartošek z KDU ČSL. Jo? A tohle byla pouze reakce Lubomíra Volného. Problém je, že Lubomír Volný, náš poslanec, oni totiž velice dobře té jiné strany vědějí, že je prostě vznětlivý. Jo? Ale a že se nechá vyprovokovat. No to není pravda. Že se nechá vyprovokovat. Proto na něj cílej. A není to pravda, protože bohužel my jsme ve sněmovně pracovali na celý řadě věcí, kde potřebujeme hlasy jiných stran, na našich zákonech a podobně. A ta do určité míry neadekvátní reakce Luboše Volného prostě byla z mého pohledu nepolitická. Byla prostě aktivistická. Jenže aktivista sám nic neprosadí. Ve sněmovně aktivista nemá šanci cokoliv prosadit. Bude jenom křičet, ale když přijde na to, aby ostatní strany, s kterými se dá mluvit a který jsou ochotní aspoň malinko nám něco pomoct občas, tak prostě se pak postaví jejich poslanci zády, protože prostě s člověkem, který třeba vyzývá k tomu, že se něco má hrubší slovník, bych řekl, tak oni se nechtějí už s ním potom bavit. Takže já vám to říkám z pozice předsedy strany, který nemá za úkol aktivisticky křičet u mikrofonu a já to fakt jako nedělám a nebudu to dělat. Já mám za úkol prosadit program. Nás volilo 540 tisíc voličů, ne abych vykřikoval 4 roky u mikrofonu a hádal se tam s někým. Luboš Volný tam opakovaně chodí zbytečně na ten mikrofon, my jsme ho na to upozornili v minulosti, zbytečně tam prostě rozmíchává debatu, zbytečně místo, aby jsme projednávali tam naše zákony a prostě dostali se na pořadí naše zákony, tak se tam byla strhla hádka, kde ty KDU, ČSL a ty lidovci i piráti znova zrecyklovali pomluvy na SPD na mikrofon, za 100 lidí vidějí v televizi potom a v podstatě výsledek je pro nás nula. Je k ničemu ten výsledek. A já jsem politik z tohoto pohledu. Sice jsem tam krátce, nepovažuji se taky za politika, já víte, že já mám i svoje vlastní zaměstnání, který mě živí, že jo, dovážím ty rozjízdní turisty do České republiky, ale prostě politika
je do jisté míry určitý umění. Jo? Není to opravdu aktivismus prostě křičet jenom na ostatní a nic, ale je to prostě spousta zákulisních jednání. Posouvat ty návrhy tak, aby nám prošly nějaký návrhy. Vždyť jenom díky tomu, že jsme prostě krásně pracovali, mimochodem tady zrovna musím vyzvihnout Jiřího Kobzu, tak díky nám přeci prošlo oni usnesení k Marrakeši, usnesení k Dublinu. Jako v podstatě zaúkovali jsme vládu, aby to odmítla. Globální pakt o migraci a uprchlících jsme přeci otevřeli. My jsme odvedli spoustu prostě dobrý práce ve sněmovně. Prošli nám prvním čtením celá řada zákonů. Dokonce druhým čtením nám minulý týden prošla ta hmotná odpovědnost politiků. Ale jak to teďka bude ve třetím čtení? Nezlobte se na mě, ale celá řada stran, který jsme prostě přemluvili, nebo týká se to třeba hnutí ANO, KSČM třeba, strany, kterýma jsme jakoby rozjednali, že by nám proto mohli zvinout ruku. Mimochodem v tomto ohledu i Piráti nás byli ochotní podpořit tuhletu hmotnou odpovědnost, ten náš návrh, který já tlačím už 5 let. Tak už mám signály, že kvůli tomu vystoupení prostě, že mají problém najednou. Jo, protože prostě Luboš je, prostě je neklidnej z tohoto pohledu. Není to prostě politik, my jsme mu ale opakovaně říkali, že je potřeba, prostě v té sněmovně nás 22, potřebujeme 101 na naše návrhy. No až přijde na zúčtování potom před volbama, co jsme prosadili, tak právě protože prostě ty ostatní strany mají problémy s tou určitou agresivitou, tak já nemůžu nadiktovat poslancům ano, a dalším, aby byli na naší straně. Ale ono to je těžké, když ty ostatní není to těžký, strany... je potřeba být ukázněný. Ne. Já myslím takhle. Když ty ostatní strany jsou agresivnější, ještě horší a... Není to tak. Na mě jsou agresivní přeci od rána do večera. Není to takhle. Taky jsem se to naučil, zvládám to, protože mám v hlavě náš program, mám v hlavě životy těch 540 000 voličů, ne nějakou osobní exhibici a nějaký osobní rozčilování. Já prostě mám v hlavě to, že chci prosadit program a zlepšit ty životy v souladu s naším programem. To znamená, v podstatě je mi ukradený už, jestli nějaký zoufalec, tady pan poslanec Birke prostě z ČSSD tam vykřikuje sprostě. Já prostě na ten mikrofon nejdu. Jako, protože oni by z toho měli radost, ještě se tam na mě a celá diskuze se potom zvrtne a já potřebuji, aby se projednávaly zákony a ne, aby se tam tlachalo o ničem na mikrofon. To je přesně ten rozdíl prostě mě, který prostě jde za programem a toho méně zkušených některých našich lidí, typu prostě Luboše, který prostě pořád je srdcem aktivista. Jo, obsahově já nemám problém s jeho vystoupením, ale ta forma bohužel odrazuje poslance jiných politických stran i ti, bohužel to musím říct, i ty, kteří by jsou s námi ochotní jednat a výměnou za něco podpořit i naše návrhy, které jsou třeba v rozporu s jejich programem, jo, ale jsou ochotní to podpořit. A bohužel, nám to snižuje hodně koaliční potenciál, protože je to náš poslanec, já ho mám rád, o tom to není. Ale já vám říkám jako předseda strany, že já potřebuju nastavit takovou atmosféru, aby jsme tu 101 nějakým způsobem měli, aby to neskončilo po 4 letech ve sněmovně tak, že jsme neprosadili nic, protože prostě se někdo nechová jako dostatečně jakoby prozíravě, jo, jako politicky. Jo, takže aktivismus si nechmeme před volbama na volební kampaně. Ale teď je tady práce, za kterou, myslím, jsou poslanci bohatě placeni, a to říkám na rovinu, protože víte, že SPD byla jedinou stranou, která navrhovala zamražení platů politiků. No. Naopak Piráti a Hnutí ANO, oni navrhli o 9% a zbytek chtěl o 20%. No. Takže tady to říkám s čistým svědomím, navrhli jsme to, hlasovali jsme pro to, zamítli nám to. Takže jenom já si myslím, že to naši posluchači bez problému chápou, co já tímto chci říct. Jo. Protože lidi přeci nezajímá, že uplynou 4 roky volební období a zase nic. Jo, to pak radši budou volit někoho, kdo prostě něco dokáže prosadit. A já jsem pyšnej na to, že se mi některé věci daří prosazovat. Jo, ale je to jenom díky mnoha zákulisním jednáním a kompromisů, protože prostě máme jenom 22 hlasů z 200. Jo, ale když někdo poplive ty poslanci ostatních stran a zbytečně tam chodí, a to nemluvím o ČSSD, ale typicky je to o Hnutí ANO třeba, kde prostě s tím Lubošem má spoustu poslanců Hnutí ANO, někteří mají s tím problém skutečně, s tou jeho retorikou, typicky ti, kteří jsou z Moravskoslezského kraje. A je to zbytečný, když prostě jsme mohli mít, můžeme mít hlasy na některé naše věci a oni jsou ty poslanci Moravskoslezského kraje za Hnutí ANO zaseklí, jenom z toho důvodu, že Luboš sice obsahově OK, ale ta forma je moc agresivní. Jo? A to se snažím vysvětlit, říkám to trošku jako, když to říká táta o svým synovi, o dítěti, jo, že to myslím dobře, ale prostě
tam je potřeba se trošku někdy zklidnit a dát jinou formu stejnému obsahu. To je vše. A nechodit dokola reagovat na mikrofon na ataky prostě pana Bartoška a nějakých prostě poslanců ČSSD, když oni na to čekají. Jo, a znova osolili tam mě, znova tam zrecyklovali, že jsem prej vytuneloval Úsvit a já jsem se znova tam musel bránit a Radim mě musel bránit, že to není pravda, že jsem byl přeci prošetřen policií. Já jsem se musel bránit a zase 2 hodiny přímým přenosem nebo hodinou budou vidět lidi, uvidějí třeba jenom nějaký úsek některý voliči nebo některý občany a zase je tam pomlouvaný SPD prostě, a je to jenom tím přesně, že se Luboš nechá vyprovokovat. Jo? Takže já vám jenom říkám, že je to chyba prostě politická, není politicky vyspělý politik, je tam krátce, ale už ne tak krátce, protože už je i rok v krajském zastupitelstvu, byl je 2 roky v politice v relativně vysoké a už by se fakt mohl naučit jako být trošku ukázněný. Nezlobte se na mě, já to říkám jako předseda SPD a říkám to jako člověk, který má všechny naše členy a poslance rád. Ale znova říkám, já jsem tady od prosazování programu a ne od hádání na mikrofon. Je to k ničemu a opravdu by to Luboš se už to měl trošku se v tomto ohledu sklidnit, protože už jsme mu to říkali opakovaně a myslím to s ním dobře. Tak půjdeme k jiné věci. Ty jsi velmi častým hostem, teda teďka jsi zrovna předtočený pořad na televizi Barrandov. Jaromír Soukup oznámil, že vstupuje do politiky s tím svým hnutím List Jaromíra Soukupa. A okamžitě se vyrojili politologové, kteří to koumali. A moje otázka zní, co říkáš na to, že podle politologů toto hnutí List nesebere voliče ANO, nesebere voliče KSČM, těm možná trochu, ODS už vůbec ne, ale nejvíc sebere voličům právě SPD voličů. Takhle to říkají politologové. Nemáte z toho v SPD obavy, že jestli se objeví stejná strana se stejnou rétorikou, se stejným zaměřením, takže se rozdrobí ty voličské hlasy, 540 tisíc jich bylo, na dvě uskupení a v podstatě uškodí to oběma. Tak, já na to teď odpovím, ale ještě si neodpustím ještě dodat jednu takovou věc k tomu minulému dotazu. Podívejte se, my taky máme, já mám jasně zanalizovaný, že ta, řekl bych, proto naše tvrdé jádro voličů, který i prokazatelně podle opakovaných průzkumů je kolem 7%, tak tato retorika, dejme tomu, nevadí, protože my máme voliče uvědomělý, máme voliče opravdu zapálený, máme voliče, kterým je program jasný a jasný, co prosazujeme. Jo, máme opravdu vyprofilovaný voliče. Ale jestli se chceme ten program skutečně prosadit, tak se potřebujeme rozkročit dvouciferně. Proto si všimněte, že i já jsem v minulém volebním období, já jsem to sám pochopil, já jsem měl taky hodně takovou agresivní retoriku, která v tu danou chvíli byla potřeba, protože když jsem tenkrát zakládal Úsvit, tak jsem měl 3 měsíce do voleb a potřeboval jsem prostě zburcovat voliče. Tak jsem opravdu jsem zjednodušil rétoriku, mělo to takovou hodně velkou přímost, bych řekl, ale ten strop byl skutečně 7%. Jo, těch 10,64 jsme udělali mimo jiné taky díky tomu, že jsem rétoriku sklidnil, rozkročili jsme se tematicky a i jiný typ voliče se nebál nás volit, jo, a řekl si ano, to je strana, která má rozumný program, hlavu a patu, nejsou to extrémisti, nejsou to populisti, říkají věci prostě, jasný řešení říkají a má to prostě inteligentní základ. Bohužel, v okamžiku, že se staneme jenom křiklounama a budeme mít agresivní retoriku, kterou bohužel ten Luboš někdy má, tak znova se zavíráme do té skupiny 7%, kterou je to náš skalní volič, který je pro nás prostě skvělý a já jsem z těch voličů vyrostl a jsem prostě jeden z nich samozřejmě. Ale tak co povede k tomu programu? Když stejný program prosazujeme, stejný program, jestli mi rozumíte, já nehovořím o tom, že bychom měli slevit z programu, ne. Ale způsobem rétoriky prezentace Jasně. toho programu, my se potřebujeme rozkročit prostě dvouciferně a pokračovat v tom dvouciferném rozkročení, který jsme měli ve volbách do sněmovny. Ale prostě celá řada lidí prostě tu agresivní rétoriku nesnese. Jo? Proto, aby jsme se rozkročili, tak my nepotřebujeme prostě aktivisty za každou cenu, který se chodí hádat a křičet. Náš volič to třeba chápe do značné míry, že jsme prostě, že prostě bojujeme ze všech sil,
ale přicházíme o potenciálního voliče, který by nás taky rád volil, ale bojí se a lekne se a nakonec to ničeho ODS nebo hnutí ANO, který mají ale už jiný program než my. Jo? Typicky, co se týče voleb do Evropského parlamentu, tak my jsme jediná strana, která jasně říká, že Evropská unie je nereformovatelná a že musíme, a že to musí takhle skončit a že chceme vlastně tu spolupráci bez diktátu Bruselu, co bylo před Lisabonskou smlouvou. My jsme jediný, který to říkáme. Že jo? To znamená volný pohyb osob, služeb, zboží, peněz, že jo? Tím nemám na mysli vyvádění dividend, to se občas plete, ale to už jsme si tady říkali i minulým pořadu, že to je trošku něco jiného. Ale prostě spolupráce suverénních svobodných zemí na základě vzájemné výhodnosti. Bylo to tady před Lisabonskou smlouvou, ještě nedávno to tady bylo, fungovalo to krásně. To znamená, a takže my potřebujeme pracovat a mít potenciál u voličů ODS, u voličů Hnutí ANO, u voličů KSČM, že KSČM v podstatě úplně ustoupilo z tohoto programu, jak vidíme. A celou řadu občanů, a já to vím, se spoustu normálních lidí, taky normálních prostě občanů, se lekne, když ta retorika skutečně zavání extremismem prostě a při stejným obsahu. To znamená, proto já o tom hovořím, protože já jsem tady od prosazení programu. Jo? Rozumíte mi, znovu to zopakuju, není to o tom, že měníme program, nebo slevujeme z programu, to ani na vteřinu, ale to, jak to prezentujeme, ten program, jo, je potřeba skutečně mít ten cíl ho prosadit, jo, a ne nějakou osobní exhibici a osobní ambici nebo osobní neukázněnost. To je prostě problém. Tak a teďka k tomu tvýmu dotazu. A věřte mi, sami víte, že jsem ve veřejném prostoru skoro 20 let, takže mám jeden z lidí, který má jeden z nejdelší praxi, co se týče reakcí od občanů, znají mě lidi, takže mi říkají na ulici každý den, co si myslí. Takže já nepotřebuji ani sociologický průzkumy na tohleto. Já to každý den vnímám, co lidi vnímají, co vnímá náš volič, co vnímají voliči potenciální, jak to vnímají nás voliči, kteří jsou úplně proti nám. Jo, já si to zažiju celkem dost každý den na té ulici, jo, i kladně, i záporně. A je to tak. Takže teďka k tomu Mirkovi Soukupovi. No tak řekněme si jednu věc. Z mého pohledu by bylo ideální, kdybychom se domluvili. Jo? Kdybychom se domluvili, protože určitě Mirek Soukup je, by byl zajímavým kandidátem. To určitě ano. Samozřejmě já velice pečlivě sleduju, jestli Mirek Soukup hovořil o tom vůbec, kam chce kandidovat, což nehovořil. Zatím jsem neslyšel. A ani nehovořil o tom, za koho chce kandidovat. Jestli za sebe. Jestli sám, nebo s někým v koalici. Taky nebo, ne. Nebo jak? Ne, on to neřekl. Ale on, tak, on jenom naznačil směřování. No, já jsem si mluvil naposled dneska a budu si mluvit i zítra. My se vidíme každý týden, takže já jako přiznám se, že jsem si o tom mluvil mnohokrát. Jo? Takže jo, to, protože my se známe 10 let, takže já jsem všechno s ním probral dávno už. Jo? Proto já se tady snažím trošku naznačit věci, o kterých můžu hovořit, že nechci mluvit za něj. Jo? Jako to by bylo, já můžu mluvit za sebe, ale nechci mluvit za něj a je potřeba se ptat jeho na to. Ale za sebe říkám, že si myslím, že jsou všechny varianty otevřené, jo? Ale je to otázka na něj, protože já si myslím, a máš pravdu, já si myslím, že je lepší, když spojíme síly s těmi, kteří mají podobné názory. Ano, přesně tak. Jo? Ano. Takže to je ta odpověď, kterou jestli jste chtěli slyšet. Ne se tříštit. Určitě, tak já říkám, ano, byl by to zajímavý kandidát, je to doktor práv, jo, jako, jo, je to vzdělaný člověk, je to člověk, který má podobné názory jako my, je to člověk, který by se uměl obhájit, má vlastní televizi, to znamená, dokázal by i vzdorovat jakoby samozřejmě té antikampani, kterou tady budou ještě předvádět, to přitvrdí ty sluníčkářské média v čele s Českou televizí, asi má Seznam zpráva, má ty Lidové noviny, takhle. Takže určitě by to bylo zajímavé. No, v okamžiku, jenže podle mých informací, tu žádost o registraci svého politického subjektu ještě ani nemá podanou. Pozor, jo. A tam běží lhuty. Ano, ano. Jo, to znamená, v tuto chvíli už by to v podstatě muselo být podáno téměř na poprvé, bez připomínek ministerstva vnitra, aby se stihlo podání kandidátky. Kdyby chtěli jít do eurovolek. Ano, ano. To znamená, jenom jsem chtěl říci, že za mě, jako takhle, bylo by to fajn, kdyby jsme spojili síly, jo, protože každý má klady i zápory, to si řekněme na rovinu. Tady nemá smysl si vyjmenovat zápory, protože pojďte potom vyjmenovat moje zápory, kterých mám taky spoustu určitě a spoustu mých much by se našlo, ale musíme se podívat vždycky na každého člověka jakoby v nějakém globálním kontextu.
nějakým prostě celkovým pohledem, zvážit plusy a mínusy, a v každém případě osobnost to je, v každém případě vzdělaný člověk je to taky, je to člověk, který se obhájí verbálně, a to je ono. Nicméně my máme i další kvalitní kandidáty, které chystáme, už se nás samozřejmě občané ptají, naši voliči, kdy zveřejníme naše kandidáty, tak já myslím, že na to čas, já jsem avizoval, že během února, takže to samozřejmě, my jsme se domluvili v naší evropské frakci, že všechny strany by to měly zveřejnit během února, takže je to v souladu s tím, jak jsem mluvil s Marine Le Pen, jak jsem mluvil prostě s italskou legou a s dalšími, my to koordinujeme, tu kampaň, takže během února bude jasno, ale to, co můžu říct, že určitě budeme mít prostě dobré, slušné lidi, kvalitní kandidáty. Teďka mimo jiné probíhají i krajské konference jednotlivých krajských organizací SPD, kde mají za úkol jedním z bodů, mimo to, že si volí předsednictvo na další 3 roky, tak je i nominace kandidátů do Evropského parlamentu z jednotlivých krajů. My jsme dali jasná kritéria, to znamená jazyková znalost, určitá erudice, vzdělání, politická erudice taky, aby to byl náš člověk samozřejmě, a tak dále, a tak dále. Takže ty poslední konference probíhají tuším 3. víkend v únoru, ty poslední krajské konference, takže samozřejmě, až budeme mít všechny tyhle ty kandidáty nominované kraji, tak samozřejmě můžeme logicky udělat to finální rozhodnutí. Jinak podle Evropské unie do eurovoleb se musí kandidáti zveřejnit nejpozději do 19. března. Jasně, my všechno víme, máme všechno přichystáno. To, že mimochodem do voleb do Evropského parlamentu nás přijde podpořit osobně do Prahy i Marine Le Pen, přiletí, datum včas oznámím, já už ho vím, to datum pochopitelně, už to chystáme, ale řekneme to včas jako předem. Samozřejmě při té akci můžeme očekávat velkou protiakci těch takzvaných sluníčkářů a těch prounijních různých aktivistů a politických stran, takže samozřejmě musíme být pevní a vydržet to. Jo, protože ten odpor, jako ten strach těchto současných elit je samozřejmě velký a bude to v koordinaci s policií České republiky samozřejmě, aby všechno proběhlo v klidu, takže tě tam taky potom srdečně zvu, protože my jsme rádi, když zase by si udělal třeba nějaký přímý přenos přímo z toho místa. Tak a takže to se týče Romína Soupa, uvidíme, kdyby se rozhodl, že by chtěl kandidovat do Evropského parlamentu, což nevím, to musí zveřejnit on, já za něj mluvit nemůžu, takže to je otázka na něj, a kdyby se rozhodl, že chce kandidovat sám, tak my se k tomu budeme muset postavit sám za svůj subjekt a samozřejmě bychom museli prostě postavit takového lídra, aby samozřejmě pak je to soutěž už jako a bychom uspěli my. Jo, ale to drolení sil prostě není to, že jako úplně ideální. No, není ideální. Tady se jedná ještě o jednu věc, a to podívej se na Andreje Babiše, který tady má Agrofert a teď ho tady přestupková komise v Černošicích na žádost zkorumpované International, Amnesty International, tak Jaromír Soukup má televizi, není tam střed zájmu? Tak opět není to otázka na mě, já vím. Ale odpovím za Mirka Soukupa, ale není to otázka na mě, že jo, protože to je otázka na Mirka Soukupa, ale co mi mé znalosti mediálního zákona, co mám ty znalosti, a věřte mi, že se nemýlím v tomto případě, protože jsem to taky diskutoval, tak právě proto skončil duel a arena. Protože nechce dávat prostor, podle mého názoru, je to můj názor jenom, že je to názor Mirka Soukupa, zeptejte se jeho, pochopitelně v souvislosti s tím svým politickým subjektem já to beru jako logicky, že nechce dávat prostor jiným politickým stranám ve své televizi. Na druhou stranu, když je to diskuzní pořad, tak samozřejmě tady se žádá vyváženost. Jo, to je jasně dáno už zákonem, na vyváženost. Proto, když měl arénu, případně duel, tak musel tam poměrně zvát vlastně zástupce různých politických stran, jo, aby to vyjelo zákonu. Mirek Soukup ovšem změnil formát od minulého týdne a právě proto dneska vlastně už jsem tam skončil, jo, před 5 minutama cirka, nebo teď jsem akorát skončil na TV Barrandov v těch takzvaných Moje zprávy, se to jmenuje, jsou to hlavní zprávy vlastně, co běží od 8 na televizi Barrandov. Že on, Mirek Soukup, to změnil formát tak, že si zve do zpráv jednoho vybraného respondenta, který komentuje aktuální události.
A to je formát, který lze. Ano, a je v souladu se zákonem. Stejně jako když do České televize, do hlavních zpráv nebo na Novu, si pozvou jednoho jediného respondenta, a to je téměř každý večer, který na mikrofon jim tam okomentuje jim tam jenom jeden člověk. Většinou Kalousek. Třeba, ano, okomentuje jim tam jeden člověk aktuální události. Tento formát, když je to v rámci zpráv, tak tam ta vyváženost hostů nemusí být. Jasný. Jo, proto on to vyřešil právě v souladu se zákonem, takže právě proto, co já jsem dneska už tam byl, jsem tam byl hostem a jsem za to rád, že jsem dostal prostor, protože Česká televize mi ve zprávách prostě prostor nedá ani na vteřinu, jak víte, že jo, tam jsem nebyl teda opravdu snad půl roku v hlavních zprávách, že by mě na mikrofon tam vzali v přímém přenosu. A nebo rok možná, už ani nevím, a to zatímco představitelé jiných stran jsou tam vaření, pečení, tak víte, jak jsou to podvodníci, že jo. A chtěl jsem říci, že právě proto on to vyřešil tímto způsobem, takže vlastně dává prostor těm stranám v podstatě, kterým chce jenom a je to v souladu se zákonem, ale je to opět otázka na něj. Já Mirkovi Soukupovi do hlavy nevidím, ale já při znalosti zákonů, který se týkají vlastně vysílání televize. Znáš se s ním 10 let, tak mluví. Tak mi to z tohoto. Ne, tak já za něj opravdu nechci mluvit. Jako já, jo, já, ani to nejsou, já neříkám, není, že on si to myslí. Není v novinářské branži obvyklé, aby si jeden novinář bral jako hosta do druhého novináře nebo vysílatele. No, aby jeden majitel média si bral druhého majitele jako hosta, to se nedělá. No, takže já si to při znalosti toho mediálního zákona si to takhle dedukuju, že takto to má prostě Mirek Soukup vymyšleno, ale nevím, jasně, jako je potřeba se ptat jeho, já nejsem ani majitelem televize, ani nejsem v tomhletom oboru profesionál, ale kdyby to takto bylo, tak je to chytré a logické řešení a jako připadá mi to i takové jako jediné možné řešení, které je zcela nenapadnutelné. A vzpomeňme na Vladimíra Železného na Nově. No jasně, ale teď jsme se bavili o těch hostech, že jo, v podstatě. To znamená, on tam byl sám, jestli si pamatuju, Vladimír Železný, byl tenkrát. Sám, no. Takže ten formát v podstatě je plně v souladu se zákonem. Ano, ten je, protože hosta si tam může vzít, koho chce, že jsou konečně. Když jsou jako když jsou hlavní zprávy a v těch zprávách komentuje se jenom aktuální dění, jako je, tak tam může být jeden respondent. Že to není formát takzvaného diskusního pořadu. A tam musí být potom vyváženost, jo? Takže to nenapadnutelné. Není to diskusní pořad, jsou to zprávy a ve zprávách se může zeptat kohokoliv. Přesně. To znamená na ulici někoho politika, když se to tak děje furt. Přesně, proto od něho vlastně mu hrozily hnedka ty takzvaný demokratický blok a další strany, mu hnedka hrozily Mirkovi Soukupovi, když vyhlásil ten list Jaromíra Soukupa jako poduse a všichni mu začali tam vyhrožovat ty strany. No tak ale to udělal takhle a teďka to dobře. Jo, takže uvidíme, jak to bude. Já znova říkám, já jsem SPD, já bych rád, znova říkám, netříštil síly, já bych chtěl, aby ty osobnosti, které jsou našeho názoru proudu, aby jsme pokud možno byli na jedné lodi a já myslím, že by to bylo takhle ideálně. Tak ale uvidíme, nemám to ve své moci. Jasně, protože jsme začali o 10 minut později, tak dáme přestávku o 10 minut později, takže teď půjdeme na další docela závažné téma. Mimochodem, taky by mě zajímalo, až přijdou ty diskuze, až přijdou telefonické a SMS-kové dotazy. Telefonické ne, já mám nový ten. Aha, takže SMS-kové. SMS-kové. Tak by mě také zajímalo, jaký máte názor, vážení posluchači, právě na případnou kandidaturu vlastně Mirka Soukupa, protože tady na Svobodném rádiu jste vesměs vlastně, dovolím si to říci, neuražte se naši voliči nebo naši podpůrci nebo lidé, kteří mají podobné názorové smýšlení, takže samotného by mě to zajímalo, jestli to, co jsem tady teďka říkal, jestli uvažuju správným směrem z vašeho pohledu, protože vlastně já bych trošku využil tady teda Vladimír s dovolením posluchače Svobodného rádia přátelsky, samozřejmě, jestli bychom si mohli udělat takový malinký průzkumek, co si třeba o tomhle to myslíte, jestli spojit ty síly, nebo je to marný, jako v případě, nebo jak toho Mirka Soukupa vlastně vidíte, jo, jak to, jo, jak to máte. To bychom mohli požádat posluchače, aby si to připravili na příště. No, tak ono. Protože teď to je docela žavý téma, já když přijdu za měsíc, tak už máme po ptákách. To musím se přijít dřív. Tak už máme po ptákách. Mě by to tak zajímalo, jo, protože tady opravdu posluchači jsou jako prostě naše krevní skupina, takže tady se můžu spolehlivě zeptat a vím, že tam nebudou nějaký trolové od Pirátů tady, že jo. Už tady máme 9 otázek zatím teďka. Mě by zajímala jedna věc. Dneska jsem se zjistil, za prvé jsem byl překvapen, že česká vláda uznala
samozvaného prezidenta ve Venezueli, toho Guaidó. No to jsem byl taky nepříjemně překvapen. A dneska na hradních webových stránkách ho uznal prezident Zeman, poblahopřál mu a pozval ho do České republiky. Já vím, že jsi kamarád prezidenta republiky, já jsem jeho tradiční obhajovatel a volič, ale abych se ti přiznal, já jsem to četl a byl jsem perplex. No, podívej se, Vladimíre, to, že mám s někým přátelský vztah a přeci máme všichni přátelé, neznamená, že spolu souhlasíte ve 100% věcech. Přesně tak, to já neříkám, ale sami víte, jestli tě to taky překvapilo. Sami víte, že já mám s Milošem Zemanem, a už to bylo probíráno mnohokrát, i v zásadních otázkách máme rozpor. A je to třeba přijetí eura, kdy prostě Miloš Zeman říká, že by měla Česká republika někdy přijmout euro. My jsme zásadně proti, protože ať se nám nikdo nezlobí, ale ani předseda ODS Petr Fiala, ani Andrej Babiš, ani prezident Miloš Zeman vlastně nikdy neupřesnili, kdy to bude výhodné pro Českou republiku. Oni říkají třeba, Andrej Babiš s Petrem Fialou z ODS říkají přijetí eura, ano, až to bude výhodné. Ale nikdy neřekli, co je teda ta výhodnost? Protože to nedokážou říct, protože už by si naběhli, že ta výhodnost je nulová v podstatě, jo? Když vezmete Klady a Zápory, porovnáte, tak v podstatě jednoznačně ty Zápory převládají. Takže v podstatě jsem nikdy neslyšel, ale kdy je vlastně ten okamžik toho přijetí, má být teda, ale jo? To řekl Miloš Zeman. No. Ten řekl, že by byl pro přijetí eura v okamžiku, kdyby Řecko... Ano, Miloš Zeman to specifikoval, ale to je trošku, to u Miloše beru trošku jako takovou glosu, protože to mi připadá dost málo, teda Řecko, které nemá vliv ani ekonomicky na nic, jo. Takže to, ano, Miloš Zeman to specifikoval aspoň jedním parametrem, pravda, to máš pravdu. Ale máme taky s panem prezidentem, my si teda týkáme, že jo, takže s Milošem máme rozdílný názor také třeba na zahraniční mise. My jsme zásadně proti prostě bojovým misím prostě v zahraničí, český vojáků, Afghánistán a podobně. Nic to nepřináší, jo. Vždyť i Spojené státy už vyhlásili, že stáhnou, Francie už se stáhla, že jo. Vždyť prostě to není pravda, že protože jsme v NATO, tak tam musíme být. Vždyť Francie už se stáhla. Jako jo, vždyť to přece není pravda. To tam tady zase lžou tady ti prostě obhájci prostě Bruselu a NATO. Vždyť to není pravda. Ani země, které jsou v NATO, tak tam zastoupení nemají. Není to přeci pravda vůbec, jo. Jo. A tu ani nemluvím o sousedním Rakousku, které dokonce v NATO není vůbec. Není. A nic se mu neděje, že jo. Jo. Prostě jsou úplně v klidu. Takže a to mimochodem je zajímavá informace, my už jsme ji tady opakovali, že občané lidé neví, že Rakousko není v NATO. To je přitom je to pod lampou největší tma v podstatě, jo. Je to sousední země, kam všichni jezdíme, oni nejsou v NATO. Takže to není žádná modla to být prostě v NATO. Není to nutnost, jo, není to pravda vůbec. To znamená, ani přítomnost našich vojáků v Afghánistánu není nutná. Prosím, to je prostě není vůbec pravda, že jo, jako. To znamená akorát, že naše prostě vláda je servilní, nedokáže říct, že tam prostě nebudeme. Protože přitom jiné vlády to bez problému řekly, prostě až mitec, jo. Takže tady máme taky rozdílný názor s panem prezidentem, no a samozřejmě máme rozdílný názor teďka aktuálně ohledně uznání venezuelského prezidenta, protože prostě já jako nevím, jako jaké k tomu má Miloš Zeman důvody, ale prostě tam je legitimně zvolený prezident Maduro. Prostě ať se to někomu líbí nebo ne, ať se někomu líbí to, že prostě ekonomická situace ve Venezuele, jaká je, co si budem říkat, je prostě velmi problematická. Ale taky se musíme podívat, proč je problematická. No protože je tam permanentní prostě atak od Spojených států. Už 15 let tam v podstatě probíhá tvrdý boj o nadvládu nad venezuelskou ropou. A sankce. Tím myslím právě ty sankce. Ano. Jo, k tomu jsem se chtěl dostat, pochopitelně. Takže řekněme si na rovinu, že Spojené státy, stejně jako už to předvedli v mnoha jiných zemích, bohužel, trestají Venezuelu za to, že si občané zvolili v přímé volbě, to chci upozornit, tam je přímá volba prezidenta, že si v přímé volbě zvolili prezidenta Madura, který ovšem nejde na ruku Spojeným státům a těm nadnárodním firmám, které původně byly přisáté na venezuelskou ropu. A nejenom na ropu, oni tam fungovali i v různých oblastech. Přesně. Těžili diamanty, zemědělství. Přesně, a vysávali tu zemi. Vysávali tu Takže zemi, v podstatě no. To samé se stalo v podstatě v Bolívii, to samé se v podstatě stalo i v dalších zemích, typicky Latinské Ameriky. A v podstatě ten, kdo šáhne ten politik, ale problém je, že on to měl v politickém programu.
že vlastně to vrátí do rukou vlastně Venezuelanů, jako to nerostné bohatství, tak vlastně za tu demokratickou volbu Venezuelanů, který přímo si zvolili prezidenta Madura, tak potrestali Spojené státy tu Venezuelu tím, že na ní uvalili embargo, tím pádem se stali a vlastně dusejí tu Venezuelu tím vlastně, že tam nedostatek zboží, že nemůžou dostatečně obchodovat, proto jak víte, Venezuela se okamžitě obchodně obrátila samozřejmě na Čínu, na Rusko, že jo, samozřejmě a tak dále. A na Turecko, že jo, typicky, že jo, a na Indii, na tyhle ty typy zemí, že jo, které si nenechají diktovat jen tak zase, ta, já nejsem obhájce Turecka, to ne, ale je to prostě země, že oni si nenechají diktovat Turci, ono jich skoro 100 milionů nebo kolik, že jo, a prostě nenechají si diktovat, ale zase my s nima máme jiný problémy tady v Evropě, takže chraň Bůh, abych je teď mluvím o souvislosti s Venezuelou a se Spojenými státy. To znamená, takže to je ten problém, který tady musíme přeci pojmenovat. Jako jo, takže z tohletoho pohledu, prostě nejenom z tohletoho pohledu, ale je i porušení mezinárodní dohod vměšovat se tímto způsobem, aby se Česká republika, je to i charta OSN, vměšovala do zahraničních věcí prostě suverénní země, kde tu volbu toho prezidenta Madura přeci nikdo nespochybnil finálně. Ti to uznali všechny země, tu volbu jeho, včetně České republiky. Já nechápu, jak najednou může se být uznán jiný prezident. Který ho nikdo nevolil. Který ho právě nevolili. Samozvaný. Přesně, to znamená, to, co předvedla Babišova vláda, je teda opravdu další šok, další servilnost vůči Evropské unii, protože to samozřejmě je z Evropské unie, teda ten vítr, to víme všichni. Jo, protože postupně to uznali ty klíčové země Evropské unie. To uznala Evropská komise. Přesně, Evropská komise a pak to šlo, jo. Takže prostě ta servilita týhletý vlády Andreje Babiše, která nemá ani žádnou, nemá to ani logiku. V podstatě ta zahraniční politika, kterou předvádí vláda Andreje Babiše, a mě lidi kritizujou, vy kritizujete Babiše a nebuďte jako Kalousek, nebo jako Fiala z ODS a Piradi, ale jak, já ho přeci nekritizuju, že o něm říkám zloděj, podvodník, hlás, jako to říkají tyhle ty strany. Já když kritizuju, tak vždycky konkrétně si řekneme co a konkrétně řekneme postoj SPD. To je přeci legitimní politická kritika. Já přeci nikomu nenadávám do těchto těch zlodějů a podobně. Já to taky sám nemám rád, když prostě bez důkazů mi to lidi říkají, takže to je přeci něco jiného, taková věcná kritika. Ta je naopak přeci potřeba, abychom pořád lidem vysvětlovali, co je program SPD a co prosazují ty jiné strany jinak, aby si volič měl přehled a mohl si vybrat potom co a jak. To znamená, jako není to jenom ta Venezuela, jo, co teďka předvádí vláda, jo. A mimochodem to vměšování do těchto vnitřních záležitostí těch zemí, k čemu to vždycky vedlo? No k občanské válce. Vždyť se podívejte na Sýrii, podívejte se na Libii, jako vždyť těch příkladů, na Irák se podívejte. Afganistán. A všimněte si, že jsou to kromě Afganistánu ve všech případech země, které mají ropu. To si všimněte. Že tam, kde ingeruje Spojené státy, tak vždycky to jsou země s ropou. Toho si teda všimněte, jo? Že Spojené státy v podstatě nezajímají žádné země, které nemají vlastně ty bohaté nerostné suroviny. Takže to je prostě jako opravdu zajímavá jako věc. A všimněte si, že je nikdy příliš nezajímají země, které mají třeba 100 milionů obyvatel nebo 70-80 milionů obyvatel. V podstatě, jo. Takže na Irán, protože ten má moc obyvatel, tak tam je problém, Egypt taky, že jo, ale ty, co mají méně obyvatel a zároveň nerostné bohatství, tak si troufej. Tak je problém. Samozřejmě Severní Korea je výjimkou, protože tam má zase vedle sebe Čínu, no, takže tam zase na ně nejde, protože jako Čína možná nestrpí jako... A mají jaderný zbraně. No. To je další aspekt, protože jakmile mají jaderný zbraně ta země, tak ty Spojené státy si na to tak moc netroufají a nosiče, který by to tam dolítlo. No jasně, tak to je jedna věc, ale hlavně Čína prostě jako velmoc, tak ta absolutně nesnese samozřejmě, aby vlastně třeba americká armáda byla v sousední zemi, s kterou má hranice. No, že? Ona tam je. No, to není v Severní Koreji. Je v Jižní. Ona je v Jižní, ale právě proto tu Severní Koreju oni nechávají bejt a musí s ním mluvit Spojené státy, protože tam by nesnesli přítomnost amerických vojsk, Čína by to nesnesla, že jo? Jako to by... Takže vidíte, jak ta geopolitická situace ve světě v podstatě, je to i zajímavý, že jo, ono je to věda, ta zahraniční politika, my na to máme odborníka Jirku Kobzu samozřejmě, jo, ale takže já jsem spíš jako poučený laik, ale tyhle ty zásadní pravidla jsou mi jasný, ale ještě si můžu trošku z jiného soudku, co zase předvedl Andrej Babiš, no tak včera ten Twitter včera řekl, že vyzval poslance hnutí ANO, aby odsouhlasili zprávy České televize o hospodaření a činnosti. Ano. No to je normální zrada.
Takže díky hlasům ano, on normálně posvětí, protože on má 78 hlasů, takže normálně posvětil hospodaření činnost České televize, že jim je výměnou za to, že tam mají něco naslibováno. To znamená, vůbec nejde o transparentní hospodaření, asi oni začerňují smlouvy, kdy nám teda pan Moravec, paní Friedrichová, pan Wollner, kdy nám teda zveřejnili ty platy, kolik mají. Jako tady jako ovce platí lidi koncesionářské poplatky. Přitom vůbec oni odmítají zveřejnit jakýkoliv čísla, jakýkoliv hospodaření. Ani svoje platy nechtějí zveřejnit. A nepouštějí tam ani nejvyšší kontrolní úřad. No jasně, jasně, samozřejmě. To znamená, to je opravdu skandál. A já teda jsem s Andrejem Babiše opakovaně zklamaný, protože to přeci není možný takovouhle politiku dělat. Takovouhle nezásadovou, takovouhle prostě... Úplně, tedy to je v podstatě tak proti lidem. A to ani nemluvím o tom, že teďka je problém s rozpočtem na letošní rok, jak víte, protože se přesně, jak jsme poukazovali, tak jde teďka hospodářský růst dolů, což není ta hospodářský růst díky Babišově vládě, ale to je v rámci celé Evropy. Ano. A blíží se krize a teď se najednou zjišťuje, že vláda to, co ta slibovala, že na to nemá peníze. A Bůh chce zvyšovat na ně. No, a už mluví o zvyšování daní. To znamená tohleto a přitom ještě před 14 dny sliboval obědy zdarma, že jo? A sliboval všechno možné a přitom my jsme na to už dávno upozorňovali. To jsou jednoduchý makroekonomický čísla. Upozorňovalo se i toho v pořadech. Mimochodem i ten Mirek Soukup na Barandově na základě prostě analýz správně na to upozorňoval, na ekonomický analýz, že prostě se blíží prostě jako hospodářský sestup. A že prostě tohleto, ale prostě naslibovali se hory doly a teď se zjišťuje, že na to nejsou peníze a prostě znova se ukazuje, že prostě, já myslím, že to má prostě nutí ani spočítáno dobře, ale vždycky jsou to ty sliby, takový ty koblihy, jo, prostě. Ano, no, a takže prostě... na závěr z naší prvního hodinky vrátím se k tomu prezidentovi, takže seš zklamán s tím, jak se vyjádřil k tomu. No, tak, podívejte se, já... Na to se lidi ptali. Zklamán je možná moc silné slovo, protože mě to samozřejmě nemile překvapilo, ale já Miloše Zemana vidím opět komplexně. Stejně by, jako bych byl rád, aby i mě viděli lidi komplexně a já mám taky svoje mouchy, mám svoje mínusy, ale znova si představme zpětně. Byl to souboj Drahoš Zeman. No tak si představme, že by tam byl pan Drahoš. No, jo? To je tak, bez diskuze. A najednou se vlastně vám stejná věc, proto dávám takhle extrémní příklad, extrémní porovnání, a najednou se vám i postoj Miloše Zemana jeví trošku růžověji, protože mu odpustíte v podstatě tady Venezuelu, hlavně, že prostě má jiné názory, které jsou nám bližší. Jo? To znamená, samozřejmě se mi to nelíbí, se mi to, jako já s tím nesouhlasím s tím postoje pana prezidenta, ale... Hold, prostě ta politika není jednoduchá, on není členem naší strany, on je členem strany práv občanů, že jo, čestným předsedou a jako je to člen jiné politické. Oni mu totiž vyšítali, no, tak... že kolikrát má jinou zahraniční politiku vláda a jinou prezident. No, ale v poslední době to hodně sladili teda, jak teď, vidíme. Teď to sladil právě, jo, takže možná, aby to sladili, tak ale říkám, mě zklamal taky. No, tak mě se to taky nelíbí, no. Protože podívejte se, zase... Já jsem politik, který prostě, já nejsem měkota, jak víte, jo, já prostě, když mi lidi nadávají na ulici, půlka nadává, půlka chválí, tak já prostě nebudu ustupovat z programu a ze svých názorů, protože a typicky u této zahraniční politiky, jako milí přátelé, milí posluchači, jestli přistoupíme na rétoriku humanitární bombardování Jugoslávie, tak vážení přátelé, to se taky někdy může stát nám všem totiž jednou, jo, taky jednou nás se nemusí někdo zastat. A nechat nás ve štychu. Jo, třeba, že si tady demokraticky zvolíme nějakou vládu. Ty to tady vidíme dneska. Jako my jsme zvolení ve sněmovně. A neustále ty sluníčkáři dělají demonstrace a spochybňují demokratický výsledek voleb. To přeci není ideální situace. Přeci ideální situace, tak jak to děláme my v SPD, řekneme, tak přijďte k příštím volbám a rozdejte politické karty jinak. Ale ne, že prostě se spochybňují hlasy občanů, nebo že někdo říká, že některý hlas občana má větší váhu, některý menší. To říkají piráti. No, že někdo je prostě hloupější volič, někdo je chytřejší, někdo je povol, někdo je elita. Teď oni rozdělují společnost. Ano. Oni rozdělují společnost, ne my. My naopak říkáme zastánci přímé demokracie, že každý občan má jeden hlas. Že jo? A že jsme si všichni rovni. Takže jsem jenom chtěl říct, že to, když se začínají uznávat režimy a uznávají se politici, kteří nebyli demokraticky zvoleni a... Takhle se prostě zasahuje do vnitřní politiky států jiných,
Já to prostě nepovažuji za správnou věc. A skutečně historicky to vždy vedlo k nějakým občanským válkám, k mrtvým, k neštěstí. Nechme ty země, ať si ve volbách rozhodnou podle svého. Dobře, dohlídněme na to tak, aby ty volby byly demokratické, což je standardní pro, jako skrz na skrz celý svět. A prostě, že jsou tam nějaký pozorovatelé vždycky z různých zemí. Ale prosím vás, nemluvme těm zemím do toho, nemluvme Afghánistánu, jak mají žít. Jako nemluvme Syřanům, jak si tam mají žít. Prostě to jsou arabské země, typicky Venezuela je taky daleko. Já jsem v Jižní Americe byl v několika zemích, samozřejmě soukromě ještě přestupem do politiky, abych to tady ještě zdůrazňoval, aby mě nepodezříval, že cestou ještě za státní. Takže prostě jsou to jiný svět, mají jinou mentalitu ty lidi. Prosím vás, hlavně jim neexportujeme americkou demokracii, ani evropskou demokracii. Oni že vyrostli v jiném úplně prostředí, ale prostě budujeme radši přátelské vztahy a nechme je žít podle své. Protože to vždycky skončilo špatně zatím. Například v Iráku americká demokracie stála 500 000 obětí. No, jak? Ale tahle typický Jižní Amerika s tím má taky jako hodně špatné zkušenosti. Takže no, nemusíme přátelé, chodit tak daleko od Spojených států. Vážení přátelé, my si teď dáme s Tomiem 4 hodinky přestávku a potom budeme opět pokračovat o něco díl, aby jsme to nahradili. Vy tady už pilně píšete SMSky, já vám děkuju, nevolejte, protože nám to nefunguje a s tím na mikrofon to je strašně špatné. Tak to vydržte, my děláme všechno pro to, aby to co nejdřív bylo opravené nebo v podstatě vybudované nové a píšete SMSky. Takže teď si dáme pár písniček a za 4 hodinky se s Tomiem Okamurou. Vážení přátelé, jsme tady s Tomiem Okamurou, ještě jednou k tomu ho vítám. Je u nás po měsíci opět ve Svobodném rádiu. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak a jdeme hned na SMSky. Mám ještě prosbu odpovídat krátce, protože jich tady máme no, milion. Samozřejmě. To je neskutečný SMSek. Tak. Pane Okamuro, pan Volný se postavil za své voliče jak k Čechům. Pokud budete takhle snižovat chlapské jednání lidí, vás volit nebudou. A s peklem se nevyjednává. Martin z Prahy píše. No, to je, jsem ještě nerozumím. To, že já jsem tady o to, abych prosazoval program a já vám říkám, jak to funguje ve sněmovně. Takže jestli chceme být jako cool v plotě, jo, že sice budeme mít silácký řeči, ale nikdo s náma nebude mluvit, tak neprosadíme nic. To je fakt, který jsem vám tady řekl. To je fakt, ano. A je to prostě fakt. A já ti to musím Já dokážu taky mluvit jako takovýmhle způsobem. To jsem dělal minulé volební období s Úsvitem a neprosadil jsem nic. Ale já to teda ne na této úrovni, ale v tom komunálu za těch 16 let jsem poznal, že je lepší být méně razantní a spíš se domluvit s těma lidma a pak se potom něco podaří prosadit a pokud se pohádáš, tak ty lidi si just řeknou, že ne. Já jsem taky razantní, ale prostě já vám říkám, že prostě politika musí být i určitý umění diplomacie, i určitý umění, prostě říká, já myslím, že jsem dostatečně razantní. A já vám říkám, že tahle ta retorika, tohle styl jednání nás bude v poslanecké sněmovně nás přivede k totální izolaci. No, a věřte mi, že to tak je. Já nejsem obhájce jiných politických stran, to z toho mě nikdo podezřívat nemůže. A tahle ta retorika, Luboše, bohužel nás přivede k izolaci. A to já odmítám, proto jsem s Lubošem opakovaně mluvil, opakovaně jsem mu domlouval, že hádat se na mikrofon, místo abychom pracovali a radši projednali naše návrhy a místo abychom lobovali za naše návrhy, aby nám prošly, tak to je moje cesta, jako to odpracovat, ale hádání na mikrofon není cesta, prosím vás. Jo? Jdu na další SMS-ko. Dobrý večer, vážení pánové. Hovořili jste o rozhazování financí v Praze na takzvanou muslimskou integraci. Podobným nehoráznostem patřila před cirka 1 až 1,5 rokem investice Prahy 6 do lavičky Václava Havla ve výši 800 až 850 tisíc korun. Červený sud s Fošnou. Například místo podpory rodinám s dětmi a seniorům. Co vy na takové a podobné rozhazování a tunelování rozpočtu měst a obcí ve prospěch zájmových skupin a výchcánků říkáte? Děkuji, Jirka z Pardubic. Tak zdravím, Já samozřejmě to odmítám, ale prostě lidé si zvolili do komunálních voleb, které byly v říjnu, takové zástupce, co tam mají, no tak jak si tomu teďka můžeme divit, že jo, nás prostě tady, my jsme měli výsledek, jaký jsme měli, jako naši kandidáti by to pochopitelně nepřipustili,
tak tihleti kandidáti jiných stran to připouští. A ještě k tomu, ještě k té minulé otázce. Prosím vás, já opravdu trvám na tom, že je potřeba prosazovat ten politický program. Jo? To prostě je zásadní věc a jako proto já tomu podřídím všechno, abych splnil to, co jsem vám slíbil. A znova říkám, to oni samozřejmě i ty jiné strany, oni chtějí, aby jsme byli v izolaci. To přeci chtějí ty média. Vy to poslechněte, ty média, si ty mainstreamy, o tom tady mluvíme opakovaně léta, všichni to víte. Tak jestli chceme, aby nás někdo uváděl do izolace, tak je to politicky neprozíravé jednání. Jo, a od toho já jsem tady jako předseda a mám zkušenosti v té politice pár let sem a ve veřejném prostoru mnohem déle. Je potřeba, my potřebujeme k prosazení programu pomoc jiných politických stran. A v okamžiky, že je budeme slušně řečeno naštvávat, a ne tím, že s tím budeme souhlasit nebo budeme servilní, ale že se tam budeme hádat a pojedeme v osobní rovině, tak skutečně si snižujeme zásadně potenciál k tomu, abychom něco prosadili. A omlouvám se, ono to možná někomu připadá, že jsem dneska takový přísný na toho Luboše, ale prostě jsem, protože tam máme rozjednaných, jak víte, skoro 10 zákonů. Máme tam zákaz zahalování, máme tam hmotnou odpovědnost politiků, která na minulý týden prošla do třetího čtení, do závěrečného. Přímá hmotná odpovědnost politiků. Máme rozjednaný tam zákon o referendu, jak víte, přímou volbu odvolatelnost politiků tam máme. Teď jsme podali skvělý zákon, který konečně zastropovává lichvu. Toto znamená zastropovává RPSN, roční procentní úrokovou sazbu. Tento zákon my v minulém volebním období schodili ze stolu až ve třetím čtení. Přitom to platí ve většině zemí EU. To znamená, je to zásadní následek k tomu, aby lidé neupadali do těch dluhových pastech, protože prostě jakékoliv půjčky soukromé i další, které budou přes určité procento prostě RPSN, tak budou úplně neplatné a protizákonné. Jo? My v tuto chvíli navrhujeme, aby to bylo přibližně okolo 19%. Jako je to trošku plovoucí ta sazba. Jo, a prostě teďka připravujeme, podáváme příští týden zákon na, už jsem o něho rozjednával si ho ve sněmovně s jinými stranami, aby nám podpořili, pomoc, zásadní pomoc v dluhových pastech, kde obracíme, aby se nejprve platě splácela jistina, až poté poplatky. Dneska je to naopak. Jo, to znamená, neustále splácíte do nekonečna horentní úroky a poplatky a na tu jistinu se jí nedostane a ty lidi se zdlouhý pastí. Všechny tyto zákony, které pomůžou 100 000 lidem a další, mám rozjednáno s jinýma stranama. A teď od těch stran, nezlobte se na mě, slyším, že kvůli prostě příliš hulváckému vystupování, jo, a prostě nediplomatickému, teď se stáhly ty strany a nechtějí s námi o tom jednat. Tak k čemu to je do pytle? Jako, tak ať se prostě někteří naši lidi ovládnou trošku, jo, já obsahově jsem říkal, že s tím problém nemám. To, co říká Luboš. Obsahově s tím problém nemám. Ale ta forma je příliš agresivní a bohužel opakovaně agresivní. A já za to nemůžu, já jsem SPD, ale když mi poslanci jiných stran, ale i ty znutí ANO, kteří jsou ochotní s náma mluvit, i ti poslanci z KSČM, kteří jsou třeba s námi ochotní mluvit, tak když to slyším od nich, typicky od těch poslanců hnutí ANO, víš, my bychom s tebou o tom mluvili takhle, ale jestli takovým způsobem prostě vy jako mluvíte jako SPD a takhle máte retoriku, tak prostě my o tom třeba diskutovat nechceme s váma, nebo bojíme se o tom diskutovat, bojíme se vás potom podporovat, jo. Tak k čemu to pak je, vážení přátelé? K čemu to je, to, že máme pochvalu od našich voličů, dobře, řekli jste to dobře, ale nejsme schopni prosadit pomoc pro 100 000 lidí, kteří tady trpí prostě těma dluhovými pasma a dalšíma věcma. Jako jo. A já za to nemůžu, já těm poslancům jiných stran, třeba poslancům hnutí ANO, do hlavy fakt nevidím, ale když mi potom říkají takové věci, tak je to přeci škoda. Jako jo, proto já říkám, nehádejme se na ten mikrofon, buďme v klidu, když tak jim to řekněme jednou větou nebo prostě jedním vystoupením, dobře, nesouhlasíme s váma, jste takový makový. Já jsem potom Lubošovi vystoupil přeci, můžete se i dneska ráno, jsem ten svůj projev dal prostě na dali na svůj Facebook, to je ten projev právě těsně po tom vystoupení Luboše, kde jsem zrekapituloval všechny kauzy Pirátů, Lidovců, ČSSD, prostě lidem se to líbí, ten projev je tvrdý, drsný, argument konkrétní, bez jediný nadávky, ale tvrdě jsem zrekapituloval všechny podvody, zlodějiny, co mají máslo na hlavě. Ještě se lidi přitom zasmáli, protože jsem tam vtipně něco zaglosoval. A prostě ten výsledek je prostě naopak sledovanost je ještě vyšší mnohem, jo, a ty lidi si prostě jako všichni prostě z jiných stran prostě uznali, no tak je to tak, ale prostě je to politický boj a není to osobní souboj prostě v osobní rovině, jo. A můžeme si znova sednout na důležitými zákony a znova si třeba s některými, co jsou relativně rozumní, se vzájemně podpořit. Tak jako
prostě máme tam i týrání zvířat, že jo? Máme tam i přeci ten zákon na týrání zvířat, který jsme spolu předkladateli s jinýma stranama. No tak jako, tak buď teda to prosadíme společně, nebo oni se zaseknou a řeknou, tak na to kašlem, s váma ne. No tak jako doufám, že mi rozumíte, jo. Takže já mám Luboše rád, protože je to náš člen, je pracovitý, Moravskoslezský kraj nám funguje, ale nezlobte se na mě, já tam mám rozjednaných tolik věcí, jako ohledně našeho programu, tolik věcí dobrých, a teď nám ty věci třeba zbytečně budou padat nebo se zdržovat jenom z toho důvodu, že v osobní rovině se někdo z jiných strany cítí ukřivněný. No tak, jako mě to prostě štve tohleto. Jo, štve mě ta neukázněnost. Chtělo by to víc diplomacie. Jo, asi tak. Určitě ano, obsahově nemám s Lubošem Volným problém, on je inteligentní, jako mluví dobře, má dobrý argumenty, ne, že ne, to ano, ale prostě už se pořád opakuje to, že prostě nás to trošku brzdí v tom prosazování. Já mám další SMS-ku. No. Uvedl jste, že vezmete peníze flákačům a dáte je dětem. Jak to chcete udělat, když ty nemakačenka se nechávají živit z peněz, co dostávají na děti? Vladimír Jásek, Pardubice. Prosím vás, je to celkem jednoduchý. My přeci voláme po zadresnění sociální podpory. To je ten klíč. Dneska je to tak, že vláda ČSSD, paní ministryně Maláčová, navrhla, že chce zvýšit životní minimum. Andrej Babiš ještě na sklonku loňského roku s tím souhlasili. Teďka po té naší kritice už si to taky rozmýšlí, protože zjistili, že je to taky problém. My jsme to hrozně zkritizovali jako SPD. Protože ano, my jsme proto, aby se zvýšila podpora invalidům a dalším občanům. Jenže ono, když se zvýší neadresně životní minimum, tak se zvýší dávky nepřizpůsobivým. Jo, takzvaným nepřizpůsobivým. To znamená těm, co jsou práceschopní, ale schválně nepracují a žijou z dávek. Takže my říkáme, jak to udělat, se ptáte. Tak, podmiňme vyplácení sociální dávek pro zdravé lidi, tím nemám na mysli invalidní spoluobčany a tak dále, pracovní minulostí, podmiňme to čistým trestním rejstříkem. V případě, že se jedná o příjemce sociální dávek, který mají děti s povinnou školní docházkou, podmiňme to, že budou mít potvrzení ze školy, že nemají děti neomluvené školní hodiny. No a máme to. Jo? A víme, takže takové lidi rádi přeci podpoříme. Jako jestli jsou to skutečně potřební lidé, co žijí řádným životem a ocitli se v těžké životní situaci, tak přeci stát naopak zde má přímo povinnost podle mého názoru se postarat. Ale to, co tady předvádí vláda Andreje Babiše, ČSSD s podporou KSČM, když se tady znova v rozpočtu navyšují neadresné sociální dávky, no tak to je přímo v rozporu s naším programem podporovat prostě tímto způsobem nepřizpůsobivé spoluobčany. Jo, takže a to je to, co my tomu vytýkáme, takže jsem vám dal konkrétní příklady, jak na to. Já jsem to Andreji Babišovi už v loni na jaře nabízel, no, my to máme zpracováno, aby to zapracoval do toho zákonu, to odmítl. Jo, vybral si jako koaliční partner ČSSD, kterým to samozřejmě vyhovuje, protože oni z těch voličů žijou, že z tohleto typu voličů, a prostě tak to je. Tady dotaz. Dobrý večer, pánové, mám kamaráda, on řadový člen SPD, já řadový člen KSČM. Vždy si výtečně popovídáme, většinou se i shodujeme. Je možné, aby tyto dvě strany spolupracovaly i ve vysoké politice? Nebo tam panuje nahoře nevraživost? Děkuji. Petr, PS Soukupovi, panu Soukupovi půjde o jeho vlastní ego a úspěch. No, tak já myslím, že my jako s KSČM spolupracujeme. Jo, my spolupracujeme, protože spolupracujeme na tom, že když se jedná o zákony, kde máme programový průsečík, tak nikdy nebyl problém se s poslanci KSČM domluvit. Jo, to teda musím říci, že všeobecně nejlepší domluva vůbec ve sněmovně, ta pracovní, je s hnutím ANO a KSČM z těch stran, co tam jsou. To říkám na rovinu, proto mě potom mrzí, když tam máme v podstatě jenom dvě strany, které jsou s námi ochotné jednat o našem programu, v podstatě jenom ty dvě. Ano, na dílčích dalších zákonech spolupracujeme i s někým dalším, jako jo, je fakt, že třeba na těch protikorupčních zákonech, které my navrhujeme, jo, tak tady asi nejvíce spolupracujeme s Piráty, musím říct, protože tady máme průsečík. V podstatě tady se ukazuje, že ti, co jsou ochotní s námi diskutovat, byť oni jsou trošku mají ty mantinely širší, víš třeba, že oni dobře nechtěli zvyšovat platy politiků o 20%, ale o 9, my jsme říkali 0. Jo? Opět, my třeba navrhujeme teďka zákon, už jsme ho předložili, aby prostě se v případě kumulace veřejných funkcí, když je třeba někdo starostou a poslancem, hejtmanem a poslancem, jo? Tak aby za to neměl
vlastně za obě dvě funkce odměnu. Aby měl odměnu jenom za tu jednu funkci. Piráti říkají ne, měl by být odměnu, tuším, za tu druhou asi teďka my, myslím asi 40%, jo. My říkáme nula. Ale pořád je to strana, že ty ostatní chtějí ty odměny kompletně. Tak, že jako aspoň někde, jo, jako, ale tím je nechválím, protože vidíte, že ty jejich návrhy nejsou, jsou trošku jiný, než je mediálně prezentováno. Oni taky si chtějí ty penízky a prostě to, to, to je tady jasný. A my v podstatě pořád držíme tu nejtvrdší linii, jo. Ale aspoň takhle, jo. Ale třeba zase to týrání zvířat. No tak světe div se, my jsme tam spolu předkladateli s Kalouskou TOP 09. SPD a TOP 09. V přísnění zákona na týrání zvířat. Jo, o tom si hovořil už minulý. Takže jako zase mi můžete vyčítat Ježí s Kalouskem, no ale v podstatě to byla jediná parta, kde jsme se nějakým způsobem domluvili, nebo oni s náma a my s nima, že vlastně navrhneme zpřísnění podmínek týrání zvířat. Měli jste na určitý problém stejný názor, proč ne, takhle se to dělá policie. No, takže, dělá, takže prostě nám to připadalo v SPD důležitý, aby se zvířátka netýrali, aby jsme prostě respektive potrestali co nejvíc ty lidi, co je týrají. Jo, a takže, ale všeobecně platí, že nejlepší, takhle, ta ochota mluvit s námi o prosazování našich programových bodů je největší uhnutí ANO a ČSSD a KSČM. Takže my, proto znova se vracím a už se k tomu nebudu vracet, k tomu, co jsme si tady řekli několikrát pořadu. Prostě potom mě trošku mrzí, když se hatí prostě nastolená spolupráce na prosazování našeho programu kvůli tomu, že prostě příliš se něco děje v osobní rovině. Jo, a to je prostě... Bohužel já jsem tady o to, abych prosadil prostě ty, prostě ty lepší životy lidí. No, ne, abych prostě... Tady se ptát, Tomáš. Zdravím, jak je daleko zákon o referendu a jaké má parametry? No, tak tam je to úplně děsivý, vám řeknu. Děkuju za ten dotaz. Já jsem minulý týden absolvoval večeři s panem Kuberou, předsedou Senátu. Byli tam i místopředsedové Senátu. A bohužel vám musím potvrdit, že tam bylo jasně řečeno, že Senát žádný zákon o referendu nechce. Je to problém, už to řekli, já jsem přes 14 dny absolvoval trošku schůzku na nižší úrovni a byla to schůze Komise pro ústavu Poslanecké sněmovny a Komise pro ústavu Senátu. Komisi pro ústavu Senátu předsedá Jiří Dienstbier, senátor za ČSSD. Jasně. A i na této schůzi bylo řečeno, že Senát v podstatě zákon o referendu nechce. Dokonce nechtějí ani přímou volbu a odvolatelnost starostů a hejtmanů, což je opět náš zákon, který nám prošel už prvním čtením. A to by byl ústavní zákon. Oba jsou ústavní. Takže Senát v podstatě opět ukázal, že z mého pohledu je k ničemu, dokonce brzdou demokracie. Ano, ano. Protože jsou to oba dva ústavní zákony a my potřebujeme Senát. Takže jasně řekli, že to zablokujou, jo, když tím to přijde ze sněmovny. Takže je to teda pěkný hnus, vám řeknu. A jenom dodávám, když je to ústavní zákon a Senát ho zablokuje, tak už přesto nejede vlak. Přesně. Když se jedná o normální zákon, tak ho poslanecká senátní může u normálního zákona přesně, poslanecká sněmovna 101. A to je problém, je to velká bezmoc, ale abych již doplnil váš zákon. My ve sněmovně už nad tím jednáme v podstatě desítky hodin a vznikl tam kompromis v uvozovkách, kterého my se neúčastníme jako SPD. Protože kompromis vznikl mezi hnutím ANO, Pirátama, ČSSD a KSČM, kdy oni se domluvili, že pro vyvolání referenda bude 450 tisíc podpisů, nicméně mezi tím už jako Senát řekl, že žádný zákon na referendu nechce, že se nebude smět, takhle, že bude 450 podpisů, my jako SPD navrhujeme 100 tisíc podpisů. A jako druhou variantu 250 podpisů, o kterým mluvil prezident Zeman. Ale oni navrhli 450 podpisů, což je neuvěřitelné hodně, že jenom připomenu, že Maďarsku je to taky 100 000 podpisů a Maďarsko má plus minus stejně obyvatele jako Česká republika, takže jenom si řekněte, tak si to jenom porovnejte, tu demokracii demokratického bloku, co tady předvádí, jo, prostě to je šílený. Dále, že šíře otázek, že v referendu, z referenda bude výjimuta, že se nebude smět hlasovat o mezinárodních smlouvách, to znamená o členství České republiky v EU, NATO a také o ústavních změnách. Neboli zakazujou, aby lidé odhlasovali zrušení senátu například, aby lidé odhlasovali přímou volbu, odvolatelnost politiků a tak dále a tak dále. Aby odhlasovali třeba, že nejvyšší kontrolní úřad má kontrolovat i Českou televizi, jo, což je taky změna ústavy jako rozšíření pravomocí nejvyšší kontrolní úřadu. Takže se podívejte, co to předvádí to hnutí ANO, Piráti, ČSSD, KSČM. A potom, abych vám řekl perličku na závěr, se domluvili, že proto, aby referendum platilo, tak více než 2 miliony voličů účastníků referenda musí být pro. Ne, že se účastní více než 2 miliony. Více než 2 miliony, to za 1/4 oprávněných voličů musí souhlasit. Jo? To za totálně zabetonovaný zákon referendum, který nemá obdoby snad vůbec žádné demokratické zemi. To za v podstatě, aby si mohli honit triko
a říkat televizi, jak byli pro zákon o referendu. Protože spolíhají na to, že občan už potom, a ona jim v tom pomůže Česká televize ještě vychválit. A v podstatě úplně zapadne, že ten jejich zákon bude úplně nerealizovatelný a že nikdy žádné platné referendum nebude. I z toho pohledu, že když všechny zajímavé otázky vymuly, no tak oni se budou těžko sbírat i ty podpisy, že? Takže my jsme řekli, že tohleto kompromisu se účastnit nebudeme, že my trváme na tom, aby to referendum bylo funkční, aby bylo demokratické, aby se mohlo hlasovat o plné šíři otázek a prostě tohleto absolutně, absolutně nepřijatelné. Takže tady odpovídám na ten stav, jaký je stav ohledně zákona o referendu a ten stav je tristní. Já teďka teda aspoň bojuju za to ve sněmovně, že samozřejmě neházím flintu do žita. A tady zrovna typicky vidíte, že to je ústavní zákon a my potřebujeme dokonce 120 poslanců. Takže znova se vrátím, byť nerad už tomu tématu, jak jsme tady mluvili o kolegovi Lubošovi Volném. Tady potřebujeme každý hlas poslanců jiné strany. A v okamžiku, že někdo je prostě zbytečně napadá v osobní rovině. Ano, programové to se napadáme tvrdě všichni. Ale když se moc zajede opakování osobní rovině, a to nemluvím o tom posledním vystoupení. Jo, to ještě bylo jako to, ale tady se to v případě Luboše kumuluje, bohužel, jako více věcí, které si prostě ty jiné strany s tím mají fakt opravdu problém potom, jo, s náma spolupracovat. Tak potom prostě i ty naše důležitý klíčový zákony, oni nás úplně se s nás snaží izolovat potom. Jo, nechtějí s náma vůbec vlastně jednat, jo. A prostě to je potom naprt je to, jo. Jo, to znamená, a teďka já jsem teda projednávám aspoň, aby jsme teda něco se sněmovny pustili do toho Senátu, aby jsme to stejně nechali tím třetím čtením projet. Dobře, projde nějaký paskvil, s kterými nebudeme souhlasit, ale ať teda tomu Senátu potrestáme, takže mu dáme černýho Petra. Ať to teda zamítne Senát, ten zákon o referendu. A celá republika vidí, že Senát je k ničemu v podstatě, že je brzdou demokracie. Ale ona to celá republika a to vidí. Jsem panu Kuberovi taky řekl, to jsem řekl i vedení Senátu, řekl jsem to i na té komisi, tak pojďme vám dát černýho Petra. Jo, jako jo. A řekl jsem taky jsem řekl panu Kuberovi, my se týkáme s Jardou Kuberou, že my jsme vedle sebe, když jsem byl senátor, seděli totiž na ústavním právním výboru před 5 lety, takže jsme si začali týkat. Já jsem říkal, Jardo, tak víš co, minulý týden na té oficiální večeři mezi vedení senátu, jsem říkal, Jardo, tak já jsem řekl před všema, tak řekněte do médií na rovinu teďka novinářů, kdy čekají venku, že senát nechce žádný zákon referendum. Říkal, jo, to by se ti hodilo, mi řekl. Ty na to, pak nám tady všichni budou nadávat, že senát zbytečný, ani náhodou to neřeknu. Tak se podívejte na tu úroveň. Jako, co to má znamenat, jak nás tahají za nos. Ano, ano, je to tak, že senát je zbytečný. Otřesný, je to, ale... je to otřesný jednání. Takže zatímco Jarda Kubera působí dojmem, jak je to střelec a jak mluví prostě jakoby co mu prostě slina na jazyk přinesla. Skutečnost je, vážím přátel, jiná. Protože když přijde na lámání chleba a má se k něčemu postavit jako chlap v podstatě k zásadní politickému tématu, tak samozřejmě ne. Samozřejmě. Takže asi takhle vám to řeknu. No. Tak tady k tomu, jak jsi říkal. Dobrý večer vám všem ve studiu. Reaguji na výzvu Tomi a Okamory. Jsem téhož názoru, že by se mělo spolupracovat se všemi stranami a hnutími, které mají stejné či obdobné smýšlení. A Jarda Soukup by neměl kandidovat na vlastní pěst a měl by spojit voličskou základnu s SPD. S pozdravem, Leoš Budský. Děkuju, jenom vás s úsměvem opravím. Ono totiž to není Jarda Soukup. Já jsem ten, kdo ho nezná, my se známe, jak říkám, 10 let. On je sice Jaromír Soukup, ale nikdo mu neřekne jinak než Mirek Soukup. Pozor, je to možná zvláštnost, ale on není Jarda. Jemu celý život říkají lidi Mirku. Jo, Jaromír Soukup a říkají mu Mirku. To znamená jenom, já vím, že to třeba nevíte, ale jenom vám to říkám tady přátelsky, že on není Jarda, ale všichni mu říkají Mirku. A mně už se to stalo i někde... Nějaký sluníčkářský novinář se mnou dělal rozhovor, který ho hrozně štvu i já, i Mirek Soukup. A opravil mě, říkal, vy s ním přeci nejste žádný kamarád, ty to je Jarda, to není Mirek. Já jsem říkal, pane kolego, vy ho neznáte. Vy to je tak hloupý, jsem mu říkal ten váš argument, že každý, kdo ho zná, tak ví, že je to Mirek. Že mu nikdy nikdo Jarda neříkal. Takže já vám říkám, jak ta... Úroveň těch sluníčkářských novinářů, jak už je nízká, že hledají dokonce i mezi přáteli, prostě, jak se říkají si křestníma jménama. A už i do toho rejpou, aby vás pomluvili. Jo. To je prostě takový hnus. Že to ale prostě to ukazuje akorát na hloupost. No, ale já vám říkám, je to strašný. Další poznámka. Dobrý večer. Pokud to myslí pan Soukup vážně, tak ta vaše varianta je jednoznačně nejvhodnější. To rozmělňování hlasů výstřeva snahy pana Baudiše je s ohledem na zájmy naší země nevhodné. Teď je třeba volit vás, pane Okamuro, SPD. Je to jediná správná volba,
pro dle mého názoru zbytečný a Evropany zatěžující institut, ale bohužel je tady. Už jen proto, že hovoříte pravdu a zřetelně pojmenováváte všechny neštvary. A co je důležité, nabízíte řešení. I pan Soukup je velmi inteligentní a rozumný člověk. Já myslím, že udělá ten správný krok. Přeji vše dobré a držím palce a budeme vás volit. To je jasné. Hezký večer, Marian K. Severní Morava. Děkuju, děkuju, děkuju. Tak další SMS-ka, to jsou na to, jak si říkal, Pepa ze Severu. Hezký večer všem a zdravím. Soukupovi nevěřím, vidím mu v očích něco špatného a protože to je vzdělaný člověk, tak to cítím jako záměr. Uškodit SPD a přeju hodně štěstí do eurovoleb, Tome. Člen tak, SPD. Tak děkuju za tu věc, na tohle to bych krátce reagoval, podívejte se. Co na to mám říct, jo? Já do hlavy nikomu v podstatě nevidím, takže já děkuju za ten dotaz. Já nevidím skutečně do hlavy, kdo má jaké finální záměry. Jo. Nicméně, když se dívám teďka na tu situaci před eurovolbami, kdyby Mirek Soukup skutečně řekl, že chce kandidovat do eurovoleb, tak v podstatě z našeho pohledu není jiná lepší varianta, než se zkusit domluvit. Takhle bych to řekl. Ano, ano. Ať to dopadne potom v podstatě jakkoliv. Ale toto je nejlepší varianta. Jo, protože jinak fakt rozstříčíme síly. Ano, je to jo, tak. Takže já děkuju za ten názor. Já jsem nad tím taky samozřejmě jsem jako přemýšlel nad čím. Jo. Ale prostě, kdyby to k tomu došlo, tak v podstatě buď to bude tak, že třeba on dostane 3% hlasů, my dostaneme třeba 6, ale to na nic, když můžeme mít třeba 10, jo. Jo, protože nebo to může být jinak, já nevím, jo, ale protože naším soupeřem přeci jsou ty jiné, ty prounijní strany, jo, a my musíme ukázat co největší sílu, jo, takže to samozřejmě, ta případná spolupráce, kdyby k ní došlo, tak by musela být ošetřena písemně, pochopitelně, to je nám jasné, to je, myslím, jasné každému a to je taky potom jako určitá, to taky je tomu potřeba nějaké mantinely, ale nevím, jak to dopadne, já jenom tady mluvím ještě hypoteticky. Ještě se zatím nevyjádřím. Mluvíme hypoteticky, takže já samozřejmě jako předseda strany opět, a myslím, že se to prolíná dneska celým tím pořadem, se snažím nastavit ty kamínky, nebo sestavit ty kamínky tak, aby to, milí přátelé, milé dámy a pánové, nehledě na nějaký jednotlivý personálie, jo, aby to směřovalo k tomu, abychom splnili to, co jsme vám slíbili. V podstatě já nemám ani osobní ambici nějakou, nemám, já mám rád i prostě všechny naše poslance, mám rád naše členy stejně tak, jo, jo, a v podstatě nemám osobní rovinu, že mám někoho rád a někoho nerad. Jo, prostě na rovinu, jenom podle svého nejlepší uvážení se snažím, aby všechno směřovalo k prosazení našeho programu, to, co jsme vám slíbili. Nic víc tom není, takže můžu udělat chyby, můžu mít nějaký dílčí prostě se zmýlit, ale myslím, že v takový tý celkový, jakoby tom tahu na branku, v tom celkovém směru, co směřuje k tomu našemu programu, myslím, že se zas tak mýlit jako nebudu už, protože nějaký zkušenosti mám. Takže někde se můžu personálně mýlit malinko, nebo můžu se zmýlit takhle, ale v tom celkovém, znova říkám, v tom směru, který tady celý léta prosazuju, že jo, a v tom, že to bude postupně směřovat k tomu, abychom to jako zrealizovali, to si myslím, že z toho už těch svých 46 letech, myslím, moc jako z té cesty, z toho správného směru moc se stoupit, podle mě už ani nemůžu, no, takže to jsem si jistý. Další SMS, pane Okamura, myslíte si, že názory vašich příznivců, které potkáváte po Praze, jsou typickým vzorkem názoru lidí na naší straně? No samozřejmě, že ne. Vy nemyslíte, že právě poslanec Volný je takový lakmusový papírek nálady a netrpělivosti zbytku republiky? Praha je do budoucna na čas odpískaná. Nové národní obrození začne až 20 od lidí, až 20 km za Prahou a Severní Morava v tom bude možná hrát i prim, píše Petr. Prosím vás, tak já zaprvé víte, že já téměř každý víkend jsem 3 roky jezdil, teďka je zima, takže teď nejezdím, že akce nejsou žádný, že budu se odjera, jezdím po celé České republice. Moravskoslezský kraj je bezesporu jako jedním z našich nejsilnějších krajů spolu, nicméně, jak víte, tak nejlepší volební výsledky máváme v Olomouckém kraji. Jo? Není to Moravskoslezský, ale je to Olomoucký kraj, kde máme nejlepší výsledky ve volbách. Je to u Radima Fialy. Jenom bych to rád poznamenal.
jo, aby jsme to uvedli teda na správnou míru, jo, takže Olomoucký kraj, Radim Fiala měl vždycky nejlepší výsledky, ale následně v těsném závěsu Moravskoslezský kraj to byl, pochopitelně Zlínský, Ústecký a tak dále, jo, Jihomoravský taky velice dobrý výsledek, to znamená, pak ty další, to znamená, já jsem jenom chtěl říct, že já jezdím po celé České republice, máte pravdu, že ta Praha je jiná úplně, takže já jsem si toho vědom, samozřejmě, já přeci jako jezdím po celé republice léta, že jo, dlouhá léta, takže máte pravdu, ale znova opakuju, není to ve verbálních výkřicích, je to obsahově OK, obsahově je to v pořádku, Luboš má výborný argumenty, mluví dobře, má to hlavu a patu, je to má vzdělání, prostě má přehled, super, jenom jediný, co na jeho adresu říkám, ale už to tady říkám po desátý, vzhledem k té atmosféře, co vidím ve sněmovně, k tomu, co směřuje k tomu, abychom prosili naše zákony, je dobrý malinko tu retoriku sklidnit. Nemluvím teďka o tom posledním vystoupení, v tom je trošku nevině, co se týče toho pojď ven, to jsem ale tady vysvětlili jsme už kraje. Jo, takže o tom nemluvím, ale zbytečně opakovaně se nechá vyprovokovat Luboš. Teď je to chlap jak hora, prostě má nějaký věk, tak prostě nesmí se nechat takhle vyprovokovat opačně. Pak se zbytečně naváží ty poslanci, prostě jo, zdržuje se to všechno. Je to k ničemu, pak se tam hádají. To my přeci nechceme, my jsme ještě do politiky, aby jsme se hádali. My chceme prostě prosazovat program. Takže to je to, co tady vytýkám, nic víc, nic míň. A říkám to jako prostě předseda, že by bylo dobré. Ale stejně tak, tím lakmusovým papírkem je Ústecký kraj. Jo, lakmusovým papírkem jsou jiné kraje. Jako já se nepodceňuju třeba jeho Český kraj Vysočinu. Jako jo, tak je tam taky jsme měli 10% všude. My jsme měli v každém kraji jsme měli 10% a víc, jako cirka 10% a více. Jo, to jsme měli ve sněmovní volbách před rokem v každém kraji, až na Prahu. Jo, takže jako... Až na Prahu, bohužel. No a teď si vemte, jo, takže to je jako, to, tak to prostě je a je teda pravda, že u nás kraje teda úplně, jsou tam úžasní lidi taky, protože jako Moravský kraj má svůj specifikum, kde jsou hrozně otevřený, na rovinu říkají názory i na ulici, takže já ho hrozně mám rád, ten kraj, teda musím říct, jo, že jak už vystoupím u první pumpy po přejezdu do Moravskoslezského kraje, tak už mi paní na pumpy mi hnedka říkají, jo, je tam velká podpora, tam máme jako SPD, takže jako opravdu to je opravdu místo taky, který mám v České republice rád a strašně rád tam jezdím teda do toho Moravskoslezského kraje. Máme tam taky skvělou členskou základnu, ostatně nás tam podpořil, jestli vzpomínáte, i Jarek Nohavica, který je odtamtud, takže jako to je fakt jako prýma kraj. No. Tady píše Jana z Orlová, z SPD má své skální voliče a pan Souku bude mít taky svoje. Je třeba další vlastence proti sluníčkářům. Jana z Orlové, přeji hodně sil a zdraví. Ale paní Jana se velice mýlí, protože já se obávám, že jakmile se to, teď jsme si to tady o tom dlouze povídali, já se domnívám, že by se to mělo spojit a ne rozdělovat. Protože jakmile se to nebude spojovat, tak se ten voličský segment se rozdělí a bude mít každá strana málo. No, tak to vidím. No já. Jinak je to úplně nám to zapadá do mozaiky tato zpráva, protože Orlová, typický město v Moravskoslezském kraji a musím moc poděkovat občanům Orlové, protože Orlová je jedno z měst, kde jsme v komunálních volbách spolu s Bruntálem například, jsme měli dvouciferný výsledek. Jo, takže v Orlové, jestli se nemýlím, jsme dokonce i ve vládní koalici na městě jsme. Tuším, my, KSČM a nějaké místní sdružení, jedno nebo dvě, jsme dokonce ve vládní koalici, ve vládnoucí koalici ve městě Orlová, což není malé město, že jo, samozřejmě. Takže Orlovou, tam jsem byl taky na mítingu, tam je to fakt opravdu, jako tam se skrý, ty reakce jsou opravdu, to musím vysoce pochválit. A zase na druhou stranu musím říct, že Luboš Volný odvádí teda jako tak, jak má zorganizovaný vždycky ty akce, jak má zorganizovaný program, kde jezdíme po akcích, no to teda musím říct, že Luboš zasluhuje absolutorium. Jo, počkej, aby zase nevyznělo, že tady jenom kritizuju, to teda ne, já jsem jenom trošku, jsem prostě lidsky jako naštvaný, že máme rozjednaný spoustu programů a že prostě je potřeba být trošku jako ukáznější, ale jak se týče jako tý, jako já když vzpomínám, když tam jezdím na akci, no to vždycky Luboš to organizuje s Ivánkou Nevludovou a s Marianem Bojkem, našimi poslanci, no tak to musím říct, že to je jak hodinky, to tam funguje. Jo, do noci jezdíme všude možně. Fakt, musím říct, vysoce angažovaní jsou všichni, jo, i včetně našich členů, to jako musím říct, že tady si vůbec nemůžu stěžit. Tak další. Tomia naprosto uklidnit v tom, že zůstáváme absolutně věrně SPD. Tomio je skvělý schrap a to nejen jako politik, i jako člověk. Z ničeho se vyhrabal tam, kde je a má velké srdce a naši obrovskou úctu.
Obdivujeme jeho nervy mezi těmi neandrtáci v poslanecké sněmovně. Hodně štěstí, Tomio, a hlavně nepřestávat bojovat. Jste jediní, kdo s tím chlívem může opravdu už konečně něco udělat. Petr a Helena z Rousínova. Děkuju moc za podporu a budu prostě bojovat dál, ale znova říkám, prosím o shojívavost i k mým chybám, protože jich mám taky hodně, ale dělám, co můžu. No. Tady je zase z jiného ranku. Dobrý večer, pánové, co říkáte tomu, že se v USA bude u soudu konečně řešit falše 9.11. Zdraví Josef T. z Prahy. Teď nevím, o co jde. 9.11.2001 dvojčata. A oficiální zpráva zněla úplně jinak, než znějí ty, bude se to řešit u soudu, kde se budou dávat důkazy, že to bylo nahrané. Jo, takhle, tak o tomhle jsem teďka ještě, já vím, že to bylo hodně spochybňovaný, že jsou různé důkazy, ale teď jsem konkrétně o tom soudu, teda nemám informace. Takže na to děkuju za ten podnět a jsem na to zvědavý. Bude se to řešit. Budeme to sledovat. Já taky, ano. Děkuju. Dobrý večer, srdečně vás oba zdravím. Spojit síly s panem Soukupem by bylo pro SPD velmi dobré a je třeba mít známé osobnosti, které lidé znají. S pozdravem, Mirek. Děkuju za tu reakci, děkuju moc. To jsou všechno reakce na to, co si žádám. No, to je prostě skvělý, já potřebuji tu zpětnou vazbu, no, takže jste strašně hodný. Dobrý večer, oba pánové. Poslouchám vás na vašem YouTube kanálu, dnes dokonce i živně, ale většinou ze záznamu pořadu. Tímto bych tento kanál chtěl trochu zpropagovat, protože tam máte málo odběratelů a pro některé posluchače to může být jednodušší poslech vašich skvělých pořadů. A co se týká Tomia, měl bych otázku, jestli by se mohl vyjádřit k tomu, co se dělo v posledních dnech kolem paní Samkové. Děkuji za to, že jste a přeji mnoho úspěchů. Zdraví Jirka z Mladé Boleslavy. Děkuju. A co se teďka konkrétně dělo? Protože kolem Kláry se toho děje pořád hodně, něco. Tak bych potřeboval jenom, co je konkrétně. Ty to Vladimíru budeš vědět. Ona se v podstatě brání tomu, že se na ní vylila kýble špíny, protože by byla navržena na tu zástupkyni ombudsmana. Aha. A na to se teďka zase zvedla ta... Tak to jsem teďka nesledoval ohledně Kláry, nicméně vím, že kandidáti, kteří... Nevím, kým byla Klára navržená. Myslím, že prezidentem. Jo, ale v tuto chvíli já vím, že se diskutují 4 kandidáti. Je to pan doktor Křeček, je to pan doktor Koudelka, je to Eliška Wagnerová a ještě nějaká paní, kterou neznám. No, pro nás samozřejmě absolutně nepřijatelná v prvé řadě paní Wagnerová, ano. Že ta teda pro funkci je schopná udělat všechno, já ji znám. Já jsem s ní rok seděl, osobně seděla naproti mě na ústavně právním výboru v Senátu. No takhle zlýho člověka, který bez důkazů osočuje lidi. Já si vzpomínám, jak v tajném hlasování jsme navrhovali ústavní soudce na ústavně právním výboru. A ono jí to nějak nevyšlo, jo. Nějaký kandidát, který ona chtěla s Dinsbírem. Ona před všema tam řekla i před novinářema, vy, pane Okamuro, jste hlasoval za nějakého komunistu nebo za někoho. A jak to, že to takhle je? Jsem říkal, promiňte, jak vy víte, jak já jsem za A hlasoval, když to byla tajná volba. Za B vám říkám, přestože to byla tajná volba, že já jsem nehlasoval pro tohle toho člověka. Aniž vám to tady musím říkat, ale... A za třetí, už mě nikdy tady neosočujte z těchto vašich lží, jako nepodložených, a jako uklidněte se, protože já jsem s váma prostě husy nepásl. Jo. Prostě takhle zlýho zákeřního člověka, bývalá ústavní soudkyně, která mě tam tenkrát osočila. Tam byl totiž nějaký kandidát, nevím, jestli to byl ten Jirza nebo někdo, kdo měl komunistickou minulost. A ona nějak byl navržený snad hlasama 5-4 na tom výboru a vybral ústavním soudcem. A já vím, že jsem hlasoval pro jinýho kandidáta, ale ne třeba z těch důvodů, prostě pro jinýho. A ona mě úplně lživě osočila před všema. To je tak prolhaná, zákeřná ženská. Já si mám osobní zkušenosti ze Senátu. Jako já, jak takové člověk mohl dělat vůbec ústavního soudce? Já ten je pořád zvaný do České televize, no to vůbec nepřipadá, to je druhá Šabatová. Jo? To vůbec nepřipadá v úvahu, aby takový člověk, já mám s ním jenom nejhorší osobní zkušenosti s touhletou Eliškou Wagnerovou. Tak já si myslím, že nejlepší by bylo, kdyby dělal ombudsmana pan Křeček. No, tak názory pana doktora Křečka známe. Ano, přesně tak. A musím říct, že s panem doktorem Křečkem názorově ty přesahy určitě máme. Co si budeme říkat? Určitě je to rozumný člověk. Argument proti panu doktorovi je ten, který slyším zase od těch jeho kritiků, že má dost vysoký věk. Jo, protože mu je tuším přes 70, že jo. Mm-hmm. A nicméně,
Kdybych si měl vybrat, je to prostě stejně jako, omlouvám se zase tu paralelu, ale kdybych si měl vybrat mezi panem Drahošem a Milošem Zemanem, tak si vyberu vždycky Miloše Zemana. Stejně tak, kdybych si měl vybrat mezi paní Šabatovou, která tý se to netýká, tahle ta volba zrovna, a panem Křečkem, tak i kdyby panu doktoru Křečkovi bylo 80, tak je tam radši pan doktor Křeček, pochopitelně. Takže asi takhle, my to budeme řešit ještě na poslaneckém klubu jako toho zástupce ombudsmana, ale v tom seznamu, který jsem dneska viděl, tak tam Klára Samková nebyla, teď nevím, jestli nedopatřením, nebo ještě má být někým nominována, nevím, jestli jsem viděl aktuální seznam. Nevím, jestli to nevzdala. Ale Klára Samková byla v minulosti už navržena prezidentem Klausem, jestli si pamatujete, tenkrát neprošla, ale určitě by to zajímavý kandidát byl. Trošku mě jenom mrzí, že Klára řekla před 14 dny v médiích, že by bylo dobré, aby vznikla konkurenční strana SPD. Jo, což mě to zaskočilo. A není to dobře, řekl to i Petr Hampl. Petr Hampl taky řekl, že by přivítal, kdyby vznikla konkurence SPD. A já jako nevím, proč to jako třeba ten Petr říká, protože já vím, že my ho jako z iniciativy dost, my ho třeba navrhovali jako kandidáta do Europarlamentu. Ale já se to nemůžu, že Petr Hampl přeci už kandidoval do Senátu nedávno a že skončil na Berounsku asi na 5. nebo 6. 7. místě. Tak jako nezlobte se na mě, není to osobní rovina, Petra mám přeci rád. Já nevím, proč proti nám takhle prostě začal brojit. Ale prostě, jako přeci na mě nikdo nemůže chtít, abych na volitelné místo, když já chci mít dvoucifernou ambici, že mým soupeřem není Petr Hampl, mým soupeřem je tady sluníčkářský strany, který nás chtějí tady prostě definitivně zlikvidovat v rámci Evropské unie naši státnost. A já se snažím dělat prostě co nejvíc, aby jsme měli pokud možno volitelný kandidáty, především na těch předních místech, aby jsme měli co nejlepší výsledek, že jo? Jo. A není v tom žádná osobní rovina. No. Tak jestli to někdo vzal osobně, tak to mě mrzí, ale prostě není variantou, že potom vykládají, že má vzniknout jiná strana než SPD, když prostě jim něco přelítne přes nos třeba, že jo? No, já jsem jim nic špatného neudělal přeci. No, tady je spousta dotazů. Tady píše paní Ivana. Pane Okamuro, co se týká pana Soukupa, už je v TV přesoukupováno, spolupráci s ním bych si rozmyslela, je to solitér, píše Ivana. No, to určitě je, no. A až USAci na Instavě místo Zemana Drahoše, tak to Zeman taky podpoří, ptá se paní. Je to, jak jsem říkal, že to je precedens, který teď tady bylo? Je to tak, ale o tom precedensu jsme mluvili, mi se to prostě taky nelíbí, jako tobě, Vladimíre. A co týče k Mirkovi Soukupovi, no tak já si taky myslím, že tak já nevím, jestli má pořadu hodně, ale já bych třeba, já na jeho místě bych určitě nepojmenovával všechny pořady svým jménem. Jo, to bych asi udělal, ale je to jeho televize, on je prostě majitelem a je to prostě jeho věc. Na druhou stranu, zase podívejte se, já jsem tak dlouho veřejným prostoru relativně, že, jak jsem mu říkal i v rámci dnešního vysílání, pojďme se na ty osobnosti, na ty lidi podívat trošku globálně. Každý z nás máme dílčí chyby. Ale pojďme se podívat na celkovou osobnost. Je to, podívejte se na kauzy Jaromíra Soukupa třeba pořád. Vždyť je to jediný člověk, který v televizi nebo jasně otvírá, mluví o těch tunelech, o tom netransparentním hospodaření, jo, o těch neuvěřitelných prasárnách, co se tady dějou. Takže já mu rád odpustím, že si všechno pojmenovává pořady Jaromíra Soukupa. Ale vždyť v podstatě jediný, kdo od vás, kolik je na něj už trestních oznámení od těch oligarchů a všeho. Jo. Jenom protože odvážně odkrývá prostě a připomíná tyhle ty neřešené skandály. Takže já to vidím prostě jinak. Jo. Vždycky se musíme podívat na celkový portfolio. Tak jaký jsou tady televize a co vysílají? Jo? Tady se jedná jinou věc. Ono český přísloví říká, čeho je moc, toho je příliš. Je to pravda. A sám jsi to tady řekl, že by si sám nenazval všechny pořady svým jménem. No, já ne. A já bych to taky neudělal. Ale já nejsem v jeho kůži, takže já nevím. Takže já si myslím, že tam to bylo trošičku moc. No, ale Mirek, to je jeho věc. Ale jako Mirek je, jako podívejte se, je to velmi úspěšný český podnikatel, že jo, jako je to prostě self-made man, který se popracoval od nuly, že jo. A prostě těžko to nějak hodnotit, no. Já nejsem Mirek Soukup, já jsem někdo jiný a prostě, ale musíme si říct, že prostě takových lidí, co otevřeně taky mluví, já taky takhle mluvím otevřeně, že jo, tak moc jich tady není, že jo. Jo? Tak tady mám, krásný večer vám oběma, mám dva slušné dotazy na pana Okamuru. První, přijdete v květnu na Stras Svobodného rádia? Velice moc si přeji s vámi a panem Kapalem, neboli skutečnými vlastenci potřát pravici.
A druhý dotaz se týká trestu zatýrání psů. Sice se už u nás pejsek nebere jako věc, ale postihy za množírny a úmyslného týrání či nedbalosti o psi jsou příliš nízké. Mohl byste se v této věci více angažovat? Předem děkuji. No tak děkuji za ten dotaz a už jsme o tom před chvílí mluvili. Přesně tak. My jsme spolu předkládali návrhu na zásadní zpřísnění trestu zatýrání zvířat. Bohužel ten návrh už nám leží půl roku ve sněmovně. Vládní koalice hnutí ANO, ČSSD a KSČM ho evidentně nehodlá nám ho posunout dopředu, aby ty zvířátka přestaly být co nejdřív týraný. Jo, takže bohužel jsme opoziční strana, jo, z vládní koalice není zájem nám to předsunout, takže prostě jednáme o tom a znova se vracím k tomu, je to jeden z mnoha zákonů, kde bychom potřebovali vstřícnost těch ostatních stran, ale v okamžiku, že prostě nebudeme dostatečně diplomatičtí, tak prostě oni nám dělají na schvály. A že se tam tady prostě někdo sekne lidsky. A to je o tom, co tady celý 2 hodiny se snažím vysvětlit, že to je nic proti nikomu a už vůbec ne proti našim poslancům, ale prostě potřeba prostě hodnotit to nejenom ze svého pohledu, ale prostě i z pohledu těch, který lidsky chceme přizvat k tomu, aby nás taky podpořili v našich návrzích. No, a o tom to celém je. Takže určitě my tam navrhujeme zásadní přísnění, aby jako ty množírny leží v žaludku neskutečným stylem. Ten návrh zákona tam leží, my jsme spolupředkladateli. No a teďka jediný, co můžeme, je prostě lobovat za to, aby se dostalo na program schůze. Snažím se o to už půl roku. No, tak jako. Je to problém, no, kdybychom byli ve vládní koalici, tak už je to hotovo. Tak no. Poslouchej dál, je tam dotaz tak ještě. Jo, a ještě malá poznámka. Vaše odpůrce neberte vážně. Přečtěte si komentáře pod vašimi videí na YouTube. Třeba u toho, ve kterém jste nedávno dokázal manipulaci ČT, tak tam jeden chytrolin tvrdil, že Marie Terezie založila Škodovku. S převelikou úctou Lubor Pešek z Brna. Tak, děkuju moc. A jako musím říct, že třeba ty jiné politické strany mají to třeba Piráti, takže oni přímo mají takzvaný troly, to jsou prostě studentské skupiny, který vlastně takzvaně trolí v diskuzích i pod příspěvky vlastně konkurenčních politických stran, kde schválně lžou a popichujou proti a takhle. To jsou takový opravdu jako zákulisní metody, jako který já s ním nesouhlasím, takže jenom vám říkám, že to možná byl jeden z takových mnohých trolů, který jenom aby prostě poplival, pošpinil, jak mi vždycky nadávají někde v diskuzí na Facebooku, jo, tak já myslím, že právě čeho je moc, toho je příliš. A dneska už opakovaná nadávka, lež, to v podstatě ty lidi se stávají už potom postupně inertní a tak to prostě. Opakovaná nadávka se stává směšnou. No jasně, no. Vážený pane Vladimíre a pane Okamuro, na vaši otázku nám posluchačům, mám tuto odpověď já a celá moje rodina bude volit vás a tečka, Marie. Děkuju moc za podporu a to víte, budeme se snažit, jak to půjde, no. Tak vážení pánové, zdravím vás a fandím vám. Jsem od vás cirka 700 km žijí u Bodensee. No tak to tam máte pěkný. Jezdím volit do ČS. Volil jsem SPD a budu volit SPD. A můj názor, že by se měl pan Soukup připojit. Není dobré se drolit. S migrantama zde nemám zrovna dobré zkušenosti. Mějte se hezký a krásný večer. Zdenka Geltl. Tak, děkuju moc a přeju taky do Německa. Od Bodamského jezera. Ať se vám daří. Tak další tady máme. Nicméně Praha a Česká republika je taky krásná. Taky krásná, my přesně to tady tak. Máme rádi taky. Pan Okamura se nestihl o přestávce najíst. S plnou pusou se nemluví, jinak dobrý, ale na Brno. No, děkuju moc, ale já teda musím říct, že jak mám ten program prostě strašně za sebou, tak já jsem tady na Svobodném rádiu moc na to ještě vždycky od 8 do 10 jednou měsíčně. A já prostě se nestačím na večeře předtím. Já se vám přiznám, že já mám tak narvaný program, ten můj program je v podstatě naplněn často až na měsíc a půl dopředu, každý den po půl hodina a po hodinách. Proto se omlouvám i teďka třeba některým posluchačům, možná někteří vím, že mi třeba píšou lidi a třeba žádají o schůzku a takhle, já bych se rád sešel, já to mám třeba na měsíc a půl všechno plný po půl hodina, do toho i ta sněmovna tam je taková mela, že třeba až ten den se dovídáte vlastně, do kolika to bude, co bude, kdy přijde ten váš zákon na program, takže je to fakt náročný a já se prostě nestačím na večeřet, to znamená, já sem jdu. A musím říct, že teda poděkovat Vladimírovi a Soně. No mě ne, Soně to připravuje. No jasně, ale že ví, tenhle ten můj problém, že já bohužel nestačím jít předtím na večeři. Takže tady mám připraveno vždycky jako příjemné malé občerstvení. Byly to 2 chlebíčky vajíčkový, který už jsem dlouho neměl a jako miluju je. A
protože zase jsme se tady domluvili, že chceme vzít i co nejvíc dotazů, že jo, a chceme co nejvíc prostě si popovídat, tak prostě, že jo, bohužel máte pravdu, že po přestávce jsem to tady zároveň jedl. A já se omlouvám. A dobrý dort. Jo, a dort byl taky dobrý, no, to je jako tak, moc. Byla to moje večeře, no, tak kdyby byl chlebíčky a dort. Jasně, politici takhle jedí, to je zase. Kdyby bylo dnes před volbami, tak by Zeman svým pozváním a uznáním pro americké loutky Venezuely byl bez šance. U mnoha lidí tímto činem končí, píše Jaroslav. A ještě dodává, že nás oba zdraví a že ani on panu Soukupovi příliš nevěří. Tak jak jsem říkal, no, tak to víte. No, já můžu mluvit jenom za SPD jak víte, tak v SPD, ať možná příliš tvrdošíně, fakt na tom programu trváme a víte, že v podstatě nenajdete věc, který bychom programově zradili. Prostě, jo, takže já proto moc pochopení nemám pro ty kroky jiných lidí, jo, a věřím, nevěřím. Já těm jiným lidem do hlavy nevidím a snažím se prostě ty kamínky dát do té mozaiky tak, abychom prosadili program, no. Tady nám Pavlína píše, jestli náhodou nechci jít Klára Samková do eurovoleb. Četla jsem to na Parlamentních listech, takže to taky nevím. To nevím, ale v rámci SPD jsem nic takový nezaslechl, takže možná za někoho jiného nevím. Tak tady další. Pane kapele, dobrý den. Zdravím vás i pana Okamoru. Prosím o jeho názor aktuálního stavu ohledně lithia. A rovněž, jak posuzuje podepsaný pakt o uprchlíci Marie z Prahy, volička SPD. Tak, co se týče lithia, sledujeme to, tak zatím se tam nic neposunulo ohledně od té doby, co bohužel, jestli mám dobré informace, ta australská firma nadále pokračuje v těch průzkumech. Jestli mám, jo, ano. A nadále má to předkupní právo, bych řekl, na tu těžbu. No a to je problém. Právě. Jo, je to problém. Jo, takže tady prostě vláda Andreje Babiše, ČSSD, KSČM tady prostě slibovali před volbami. My na to dohlížíme, aby se to neposunulo teda nějakým nežádoucím směrem, ale vůbec nedochází k tomu, že by měl ty průzkum a tu těžbu převzít státní podnik Diamo. Jo? Oni koupili Geomet. No to ty Australani, ale ano. Jako jo, takže oni to koupili a bohužel vláda v tom nevyvíjí žádnou zásadní aktivitu, aby skutečně bylo garantováno, že veškeré zisky z těžby půjdou do českého státního rozpočtu. Ono je to o to horší tomu, jo, protože už se je to patent českého vědce, už se na Moravě staví velká fabrika na výrobu baterií do elektromobilů a samozřejmě to budou litiové baterie. Takže se obávají lidi, že právě to lithium ty Australani budou těžit tak, a my z toho budeme mít oni 3%. Ale my jako SPD jsme zapracovali, to vám teď zase musím říct informaci, respektive já konkrétně. Já už jsem v polovině loňského roku zaurgoval premiéra Babiše i písemně ve sněmovně, protože my jsme zjistili, že jednou z takových věcí, které už teď může vláda udělat, pakliže bude chtít a hned, je zvýšení poplatků za těžbu nerostných surovin, konkrétně u lithia. Jo? Protože tam jsou nehorázně nízké poplatky, když ceny toho lithia, teďka, ale to nemám u sebe, se platí snad jenom procento by se mělo platit, nebo dvě. A ta horní hranice je tuším až 11% nebo takhle nějak, jako z té ceny. A já jsem vyzval premiéra, ať se zdvihne, a na to není, myslím, zákon, to je jenom, myslím, vyhláška ministerstva, se zdvihne ten poplatek právě až na tu maximální hranici. Bohužel mě bylo odpovězeno panem premiérem, já jsem už to rozpracoval a vidíte, to je dobrý dotaz, protože já jsem o tom tady ještě neinformoval. To už jsem dostal odpověď, že to nejde zdvihnout teďka, že to jde zdvihnout, tuším, až od roku 2022. Protože, kdyby se to zdvihlo teď, by to narušilo ty podnikatelské plány, když to řeknu jakoby v kostce, těch stávajících firm, co teďka těží. A byla by arbitráž a platil by se. No, to nevím, jako jo, to myslím, že je k diskuzi, jo, protože já myslím, že stát má právo to zvyhnout, jo. Byla to taková jednostránková odpověď, která mě vůbec neuspokojila. S tím, že teda Andrej Babiš si tenhle ten můj podnět a podnět SPD částečně zapamatoval, protože teďka před měsícem jsem někde slyšel, jak říká v médiích,
že vláda chystá, že by od toho roku 2022 zdvihla ty poplatky. Takže já jsem na to upozornil za SPD, oni to vůbec nevěděli, přitom jsme opoziční strana, která nemá ani ten aparát úředníků. Ale naštěstí jsme na to přišli, přišel na to můj poradce, jako jo, a kterýmu jsem to zadal, aby to zanalyzoval, co lze vlastně v tomto ohledu dělat. Takže se poradil ještě s odborníky, kteří se v tom pohybujou. Mně spíš připaduje tristní, že ta vláda prostě to není schopná se svým aparátem ministerstva vůbec tyhle ty věci zajistit. A my jsme jako SPD, já jsem upozornil svým osobním dopisem pana premiéra, že tady je určitá varianta, kterou už lze s ní pracovat dneska. Abychom vlastně znepříjemnili a hlavně znevýhodnili tu těžbu pro tu zahraniční společnost. Že kdyby to stát těžil sám, no tak sám sobě, jak bude odvádět poplatek. Kdyby odváděl sám sobě, tak to jde do rozpočtu. Takže tuhletu variantu jsem promyslel, už ji realizujeme. I Andrej Babiš už o tom hovořil, že to ministerstvo má připravit. Takže jsem rád, že máme zásluhu na tom, že teda převzal tenhle ten náš nápad a že to ta vláda dělá. Stejně jako, a to mi dovolte zmínit, to teda si toho spoustu lidí všimlo. Když minulý týden na hlavním serveru Seznam, konkrétně novinky.cz, psali, že Andrej Babiš říká, že by chtěl zavést pro malé živnostníky paušální daň. A spoustu lidí psalo v diskuzi, ale vždyť je to celou dobu to prosazuje SPD. Celou dobu SPD to nabízí vlastně Andrej Babišovi, tenhle ten zákon, tu úpravu, po vzoru Německa v podstatě. Celý léta o tom hovořím, Andrej Babiš to nikdy nechtěl. A teď vidí, že mu teče do bod, protože živnostníci už ho mají dost. A samozřejmě zapomněl dodat, že to je náš návrh. Jo, jako to vždycky dělá, že si přivlastní náš návrh nebo cizí návrh, jo, a pak ho prezentuje jako svůj. Takže mě celkem potěšilo, že v té diskuzi na novinkách bylo stovky lidí a že skoro nejvíc lajků tam měli těch plusů, právě ty příspěvky řekli, ale teď to je nápad SPD a to by mohl teda pan premiér taky přiznat, že mu to řekl Okamura a vlastně mu to předložil celý a že to teďka převzal. Takže, protože my jsme strana, která podporuje malý živnostníky a malý podnikatele a celou dobu mu říkám, ať se vykašle například na EET a po vzoru Německa, tam mají přímo mají v tabulkách živnost od živnosti, třeba kadeřník, stánek s občerstvením a mají tam přímo paušální daň spočítanou, taxikář a takhle. Jo? To znamená, dám příklad, stánkař zaplatí třeba 1000 korun měsíčně, jo? A ať si podniká, jak chce už ten měsíc. To znamená, nepřibývá úředníků, teď za vlády Andreje Babiše přibylo jenom do loňska 30 tisíc úředníků, vážení přátelé, 30 tisíc a náklad pro státní rozpočet je 20 miliard korun na to. Teď za to mohli mít důchodci normálně mnohem víc peněz. Jo, je obrovská živnostník, to znamená, úředníci by nepřibývali, finanční kontrola nemá co kontrolovat, protože svoje daně má zaplacené, takže daně má stát, má to, co má dostat. A živnostník nemá byrokracii a malý podnikatel, protože vlastně není co účtovat, když má stát paušální daň a je to všechno vyřešené a nikdo není obtěžovaný ani buzerovaný takzvaně. A je to německý model. Proto když jdete do Německa, všimněte si, teďka zašli jaro a léto, jdete si koupit ke stánku pivo, nevydávají vám ani účtenku, oni nemají EET, oni nemají elektronickou pokladnu, no když si vyžádáte účtenku, tak vám ji dají. Ale oni nemají elektronickou účtenku, normálně na lísteček si píšou čárky, když jste u nějakého bufetu a stojíte tady sedí na lavičce. Protože Německo nedusí ty malý živnostníky. Ono je, ať se sebe zaměstnají, to je podobně je to v Japonsku mimochodem, jo. To jsou prostě nejvyspělejší země světa a je to tam přesně takhle. Že přesně jako říkáme v SPD, nechme lidi sebe zaměstnat, motivujme sebe zaměstnat, ale daně se platit mají, na tom trváme v SPD, takže tady neobstojí argument, že SPD prosazuje, aby se neplatili daně. Co je to za nesmysl? My prosazujeme německý model, to za jiný model než EET, který tady Andrej Babiš vzal z krachujícího Chorvatska, z ekonomicky krachujícího Chorvatska, co to je tady za nesmysl. Jo? To znamená, my říkáme, ať se daně platí, ale úplně jiným způsobem a jiným modelem, který je navíc vyzkoušený v nejvyspělejších zemích světa. Na paušální daň, ne daňový paušál, to taky někdo směšuje. Jo? Paušální daň, prostě obor od oboru. Já jsem už o tom mluvil i s paní ministryní Schillerovou. Ona říkala, pane Okamuro, já to vím, že je to v tom Německu. Je to dobrý nápad, mi říkala. Ale na to, aby to ministerstvo zpracovalo ten německý model a vytvořili jsme to do těch tabulek živnosti, bude to trvat 2 roky. Říkal jsem jí to už před 3/4 rokem, Vladimíre. Nedělají kdy nic. Měli před sebou 4 roky. A ona mi řekla, že se jim do toho nechce. No, ano, tak nechce. Kde to jsme?
Takže no. Cílem této vlády je jenom podusit malý živnostníky a tohleto, jako prostě zřejmě, aby všechno byly jenom velkopodnikatelé. Přitom malí podnikatelé jsou páteří ekonomiky přeci. Protože jestli všechno postavíme na nadnárodních korporacích, tak v době krize jsou právě ty nadnárodní korporace nejnáchylnější k výkyvu. Naopak místní výroba, malý živnostník, malý výrobce lokální, ty jsou nejméně paradoxně náchylní, protože jsou závislí na té spotřebě v tom daném místě a prostě není to závislí na nějakých globálních prostě vlivech až do takové míry. Jo. To znamená, jako my tyhle ty nápady máme, jsem rád, že Andrej Babiš teda si to vzal za svůj, ten návrh, ale zase mě mrzí, jako to vždycky předvádí, že vždycky zapomene říct, či je to nápad a či je to návrh a komu to ukrat. A komu to ukrat, jo, takže jsem rád, že jsem to tady aspoň trošku mohl říct. Na druhou stranu jsem rád, hlavně, aby se pomohlo těm živnostníkům, ale hlavně, aby to teda taky ta vláda realizovala ten náš nápad, jo, aby zase nezůstalo jako u slov, jako jsme to viděli u obědů zdarma a podobně, a pak přijdou na to, že na tom rozpočtu nejsou peníze. Se jako zvyšování platů učitelů. No tak dodnes to není, přitom to naslibovali. Jo, to prostě, nebo vzpomeňte, jak nám tady sliboval rychlodráhu Praha-Brno. Ty to sliboval ještě před rokem ve volební kampani, před rokem a půl. Tak kde to je, kde se to staví? Tam místo toho jedna je stále ucpaná D1 jenom, že jo? A to už pátým rokem je ministr obrany za hnutí ANO. Ministr dopravy. Takže vidíte, že ty problémy jsou, máme konstruktivní řešení, tak držte nám prosím palce. Tak já bych řekl, že jsme už přetali hodně. Tady jenom vysvětlení. Samková podala trestní oznámení na rozhlas, Český rozhlas a Kroupu ohledně toho podrazu. O tom vím, Klára mě o tom informovala, byla mě asi před třemi týdny. A hlavně ona zakládá nějaké hnutí a za něj chce kandidovat do Europarlamentu. Takže to bylo jenom poslední informace. Vážení přátelé, to bylo z dnešního. Já se omlouvám, snažil jsem se vzít co nejvíce SMSek. Bylo to moc příjemné. Takže nestihli jsme všechno. Děkuji Tomiovi, že jsi udělal na nás čas. Zase si domluvíme příští pořad. A Tomio, držíme palce, bojujte dál. Děkuji moc a já vám taky hlavně přeju, ať vám se ve všem daří, nejenom svobodným rádiím, ale i vám posluchačům. Doba není lehká, jak víme, hodně se zdražily energie teďka, já to až pocítíte všichni až teďka, od února března a během jara, až vám začne chodit vyúčtování a podobně. Neuvěřitelně se zdražily energie za této vlády, 8% elektřina šla nahoru i další. Bohužel se to promítne ve vyšší ceně potravin, že jo? Takže jako nebude to nic moc. Taky to vytýkám této vládě, protože máme tady energetický regulační úřad, který je sice nezávislý, ale to neznamená, že prostě vláda si s ním nemůže promluvit a nemůžou prostě probrat aktuální věci. Ale prostě není možný, to znamená i to malé zvýšení důchodů, které bylo, jak říkám, je to i díky poslancům SPD, my jsme pro ně hlasovali. Nepostačí na to. Tak to vůbec nepostačí na pokrytí těch zvýšených více nákladů. Je to prostě problém a je to výsledkem populismu této vlády, bohužel. Jo, protože prostě to, jo, a takže se držte, protože asi budete na jaře všichni nepříjemně překvapení potom se vyúčtováním energií a těma složenkama. A vody. A vody samozřejmě, takže takhle no, takže a těším se zase příště. My se domluvíme. Vážení přátelé, to bylo dneska všechno a pustíme písničku a já předám vysílání dalšímu studiu. Ze studia Beta se s vámi taky loučím a přeji dobrou noc.